Dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na našem dalším setkání. Předem se omlouvám za menší zpoždění, které bylo způsobeno jistými technickými problémy. No a protože už tady máme zpoždění, tak mi jenom dovolte velmi stručně říci pozvánku na příští přednášku, kterou bude mít v úterý od 17 hodin Jakub Velímský z katedry geofyziky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, který bude hovořit o zemském magnetismu. No a teďka tady už nebudu dále zdržovat a dovolte mi, abych tady mezi námi přivítal pana Vladimíra Sochu, paleontologa a popularizátora vědy, kterého možná znáte například z jeho vystoupení v pořadu Hyde Park civilizace nebo z dalších popularizačních přednášek. No a dneska jsme se dohodli, že si povíme především něco o dinosaurech na území České republiky. Takže já moc děkuji Vladimíru Sochovi, že přijal naše pozvání a dovolte, abych předal slovo. Tak moc děkuji. Já tady můžu-li to tak říci online, tak vás tady vítám na přednášce, která je věnována nálezům, fosilním nálezům, zajímavým paleontologickým nálezům, týkajícím se zejména druhohorních dinosaurů, ale také některých jiných pravěkých tvorů na našem území. Je to přednáška, která by měla tak nějak přiblížit to, řekl bych poměrně málo, co o téhle záležitosti víme, protože, jak dobře asi všichni víme, tak nejsme zrovna zemí, která by oplývala nějakým velkým fosilním bohatstvím právě z, řekněme, z oblasti nějakých terestrických druhohorních obratlovců, tedy dinosaurů, ptakoještěrů a podobně. Nicméně některé nálezy už tady učiněny byly, jsou vzácné, o to více cenné a nejenom k ním tedy se dostaneme a budeme si o nich povídat. Tady jen tak malá statistická odbočka, jestliže u nás máme několik skamenělin, z toho dejme tomu dvě, jsou tak nějak ověřené, že skutečně patřili zástupcům skupiny dinosauria, tak třeba v Číně už je popsáno známo nějakých 310 přibližně druhů dinosaurů, ve Spojených státech něco přes 280, na třetím místě Argentina, kde to je zhruba 150 a tak dále. Takže my jsme s tím jedním zatím popsaným a pojmenovaným dinosaurem, který právě tedy se jmenuje Buryanosaurus, jsme hodně tady, jak se říká, na chvostu tady té tabulky, seznamu. Ale o to víc je to cenné, o to víc si toho můžeme vážit. A proto taky ta přednáška se jmenuje Buryanosaurus a ti druzí a bude tady pojednávat zejména o té dinosauří, ale i jiné pravěké fauně na našem území, o které to moc nevíme, ale tím spíš bychom se o to měli zajímat a tak nějak snažit se vydolovat co nejvíc podrobných informací. Takže, jak už jsem naznačoval, skutečně my nejsme zemí zaslíbenou pro objevy druhohorních obratlovců. Pravda, těch mořských obratlovců tady, těch jejich fosílí máme podstatně více, protože samozřejmě větší část naší dnešní republiky nebo toho geografického území České republiky byla pod hladinou moře v průběhu značné části druhohorní éry, zejména pak v období křídy. No a z téhle doby se nám dochovaly pozůstatky různých tehdejších tedy mořských plazů, pliosaurů, nějakých mosasauroidů a podobně. Máme i pozůstatky ptakoještěrů, takové dva, řekněme, nálezy, z toho jeden takový nejvýznamnější z východních Čech odchocně. No a pak máme samozřejmě tady pár těch dinosaurů a k tomu se tady dostaneme postupně. Je to zase, jak říkám, opravdu spíše taková záležitost fajnšmekrovství, protože Česká republika se hodně má čím chlubit, co se týká paleontologických nálezů, ale opravdu z jiných období, ne právě z těch druhohor, aspoň tedy co se týká dinosaurů. Takže my se teď podíváme na takovou, řekněme, takovou drobnou, ne až tak významnou, ale o to zajímavější podoblast české paleontologie, mohu to tak říci. Takové nějaké krátké představení nebo úvod do problematiky.
O tom, že kdysi dávno existovaly nějaké pravěké organismy, řekněme nějaké ekosystémy, které se značně lišily od těch současných, obývala jiná flora, fauna, že se zkrátka život vyvíjí, proměňuje v čase. To je záležitost, kterou víme několik století, respektive jak se je to potvrzeno vědecky do značné míry v posledních několika stoletích. Přibližně 200 let už můžeme mluvit skutečně o vědecké paleontologii. No a dinosauři jsou rovněž známí vědě zhruba 200 let. V roce 1824 byl vědecky popsán první dinosaurus, který zůstal jméno Megalosaurus ve Velké Británii. Takže dá se říct, že od té doby, tak nějak můžeme počítat, že existuje něco, co bychom mohli označit jako dinosauří paleontologii. No ale ty dinosauří zkameněliny samozřejmě jsou spíše vzácné oproti zkamenělinám různých třeba mořských bezobratlých živočichů s pevnými schránkami, jako byly třeba amoniti na tom velkém obrázku, tak ty fosílie dinosaurů jsou relativně vzácné, no a na našem území samozřejmě tady ještě více. Nicméně zkameněliny jsou známé už po tisíciletí, už dávno v dobách předvědeckých, lidé dobře znali, sbírali je, dokonce už před stovkami tisíc let pravěcí lidé je sbírali záměrně, nosili je do svých obydlí, tam je různě třeba ještě upravovali, no a často je nosili jako talismany, amulety. Byly to pro ně prostě jakési kouzelné, magické předměty, kterými se pyšnili, přivolávali si jim domněle tedy, řekněme, štěstí na lovu a podobně ochranu před nepřízní počasí a nějakých dravých zvířat a tak dále. A tohle se v podstatě v určité podobě přeneslo i dále do starověku a středověku, takže máme takovou krásnou legendistiku a v podstatě i mytologii spojenou s fosíliemi. Kdybychom se chtěli speciálně jmenovat dinosaury, a k tomu se ještě dostaneme za chvíli, tak to bychom museli spíše do opravdu dálných krajin. Tady ve střední Evropě to byly hlavně fosílie pleistocénní megafauny, tedy nosorožců srstnatých, medvědů, jeskyních, mamutů a podobně, ale třeba i amonitů, belemnitů, vlastně takových těch stonků, lilíc, jednotlivých částí, které mají zajímavý tvar, vypadají jako pěticípé hvězdičky, nebo třeba ty amoniti, to vypadají zhruba jako tělo stočené, tělo hada a podobně. Takže není divu, že vznikla kolem toho takové krásné názvosloví lidové, kdy třeba těm rostrům belemnitu se říkalo čertí nebo ďáblovi drápy. Amoniti sloužili jako ochrana před uhranutím, dávali se do kádě s mlékem, aby zabránili uhranutí krav třeba na statku a podobně, nebo aby zabránili úderu blesku do domu. Takové, řekněme, nakládání s fosíliemi v podstatě bylo poměrně hojné a běžné až někdy do konce 18. století. Nicméně už v průběhu 17. století někteří badatelé, jako byl Niels Stensen, dánský přírodovědec a kněz, porovnával skamenělé fosilní zuby žraloků se zuby už vlastně existujících recentních exemplářů. Měl možnost, když pobýval v Itálii, jednoho uloveného žraloka vlastně pitvat a porovnával zuby skamenělé a zuby tedy toho recentního žraloka. No a v podstatě jako jeden z prvních vyslovil definitivní verdikt v tom smyslu, že skameněliny jsou skutečnými pozůstatky skamenělými nebo v kámen proměněnými kdysi dávno existujících živočichů. Nejsou to žádné hříčky přírody, není to nic, co by vytvořily hvězdy svým působením nebo jiná nebeská tělesa, ale je to opravdu něco, co vlastně je jakýmsi pozůstatkem života v minulých geologických dobách. Ještě trvalo poměrně dlouho, než to bylo tento názor jaksi akceptován a přijat, to až skutečně v tom 19. století, ale v podstatě věda, paleontologie už pak nikdy nebyla jiná. No a teď troška takových zajímavostí, které se týkají přímo takové té legendistiky předvědeckého období, tedy dinosauřích fosílí. Když se podíváte na ten obrázek úplně vlevo,
tak vidíme Indiána v úvozovkách, zase dneska bychom neměli už ten termín používat, vlastně v Americe se používá indigenous people, původní obyvatelé, takže původní obyvatelé severoamerického kontinentu dobře znali, sbírali a dokonce prakticky využívali dinosauří skameněliny. V podstatě pro ně měli využití takové, že například osteodermy, takové ty zkostnatělé hřbetní části pancíře tohohle obrněného dinosaura, který se jmenoval Sauropelta a žil před 110 miliony let, tak v těch oblastech, kde vlastně se vyskytovaly ty sedimenty, ve kterých tito dinosauři byli fosilizováni a objevováni, no tak využívali tady ty osteodermy a ty části těch pancířů k pražení šišek, protože zjistili, že mají lepší vlastně vlastnosti, lépe odolávají teplu při tom tedy nahřívání ohněm. Takže to je jeden z takových kuriózních případů, kdy už možná před tisíciletími, dávno před vznikem vědecké paleontologie využívali lidé, ačkoliv samozřejmě netušili, jak vypadal ten tvor, ze kterého se tyto části zachovaly. Dokonce asi nejspíš ani nevěděli, že to je pozůstatek nějak části těla vlastně nějakého pravěkého tvora. Nicméně tak to prakticky už využívali části dinosauřích, tedy skeletů. V té době objevovali indiánští obyvatelé, nebo tady ti původní obyvatelé Ameriky, i skameněliny mnoha dalších dinosaurů, zuby dravých teropodů, možná dokonce toho slavného tyrannosaura, protože ty výchozy v souvrství Hell Creek a Lance a tak dále, které jsou opravdu velmi, velmi hojné na tom americkém středozápadě, tak často se nacházejí na povrchu, erozí vlastně jaksi se zvětráním sedimentů kolních jsou uvolněny a často třeba vypadnou z kopce, ve kterém byly vetknuty po miliony let a skutálí se dolů a jsou upaty toho kopce a tam mohou vydržet třeba poměrně dlouho. Takže často určitě takové skameněliny, drápy, zuby a samozřejmě i další části kostry těchto dinosaurů severoamerických objevovali. Původní obyvatelé zřejmě měli o tom nějaké svoje vlastní legendy. Víme, že nosili si ty skameněliny zpět do svých obydlí, stavěli pro ně dokonce jakési oltáře. Krásně to popisuje etnoložka Adrienne Mayorová ze Stanfordovy univerzity, která tomu věnovala celou knihu, takže tu mohu doporučit. No a v podstatě ukazuje se, že skameněliny nebyly nic, co by lidé neznali opravdu už kdysi dávno, v dávných dobách, dokonce by se dalo říci, že je znali mnohem lépe než většina dnešních lidí s výjimkou teda paleontologů, protože pro ně to byly přírodní kuriozity a často i předměty, které byly pro ně významné, dokonce někdy prakticky. Ten prostřední obrázek, ta prostřední ilustrace zase ukazuje takovou hypotetickou scénu, která se odehrála, řekněme, někdy v 19. století na území dnešní Tanzanie, takže jsme zase ve východní Africe tentokrát, kdy tamní domorodí obyvatelé v okolí lokality, paleontologické lokality, která se jmenuje Tendaguru, objevovali opět po staletí obrovské kosti dinosauří fosilní a vznikla tam taková legenda o jakémsi obřím lidojedovi, který svými kostnatými pařáty dokáže uchvátit člověka, jako by ho chytil do klece a potom ho zase vlastně stáhne pod zem a sní tady. Takže to je samozřejmě úsměvný příběh, ale už to není tak úsměvné, už to začíná být zajímavé, když si uvědomíme, že v té oblasti na začátku 20. století byla objevena jedna z nejbohatších afrických lokalit, co se týká dinosauřích skamenělin. Byly tam objeveny mimo jiné i z kameněliny obřích brachiosauridních dinosaurů, konkrétně druh Giraffa titan branchii, což je takový ten africký příbuzný toho slavnějšího severoamerického brachiosaura. A ten měl třeba lopatku, nebo ten takzvaný scapulocoracoid, delší než 2 metry. Takže stejně tak žebra přes 2 metry dlouhá. Takže tyto kosti v podstatě vyčnívaly na povrch. Byly tam opět erozí odkryty a po staletí možná tam zvětrávaly.
když teda zvětrali, rozpadly se úplně, tak zase byly odkryty nové. Takže postupně se vytvořila taková zajímavá legendistika k téhle oblasti a opět to svědčí o tom, že i v té Africe, stejně jako v té Severní Americe, vznikaly takovéto pověsti a prostě lidé dobře tam znali zkameněliny dinosaurů. No a abychom nechodili tak daleko, tak napravo máme ještě evropský příklad, byť je to teda úplný západ Evropy, konkrétně teda záliv Lagušteiruš, který nalezneme v Portugalsku, už při pobřeží Atlantického oceánu. A tam již po staletí, minimálně někdy od 12. století, byly známé série skamenělých otisků stop, tedy nikdo v té době nevěděl, že jsou skamenělé. Prostě byly to kruhovité otisky stop na skále, navíc horotvornými procesy vlastně vyzdvižené tak, že byly položeny jakoby vertikálně na vertikální ploše, takže byly dobře vidět a lidé se jim začali klanět, začali k ním nosit obětiny, později tam vznikl konvent vlastně a takové poutní místo křesťanské. No a lidé začali věřit, že je to místo, kde oslík nesl od rozbouřeného moře do vnitrozemí panenku Marii s Ježíškem. Takže taková zajímavá zase paralela a zajímavé pozadí, řekněme, toho příběhu. Dnes už víme, že ty stopy, které tam jsou, tak patří dinosaurům, sauropodním, dlouhokrkým, kteří tam žili před nějakými asi 145 miliony lety, někdy na přelomu jury a křídy. A ty stopy vlastně jsou kruhovité, protože skutečně zejména ty přední končetiny sauropodu dělaly tento otisk. Takže nebyl to žádný obří oslík, ale byli to dinosauři, kteří tam ty stopy otiskli v období druhohor. No a takovéhle příběhy jsou velmi, velmi početné. Mohli bychom ještě dlouho mluvit o Číně, třeba v Číně, tam to jsou doslova stovky lokalit, kde právě třeba ty dinosauři stopy zanechali takovýto odkaz svůj. Mohli bychom hovořit o Jižní Africe, o Austrálii, dokonce o Jižní Americe. Nicméně můžeme se pouze ještě podívat asi do té východní Asie, kde opravdu ještě stojí za zmínku jedna taková pěkná, zajímavá lokalita, která v překladu dostala jméno Pevnost Lotosové hory. To je lokalita z období pozdní křídy, kde se zachovaly skamenělé stopy velkých hadrosauridů neboli kachnozobých dinosaurů, možná příbuzných tomu obřímu rodu Shantungosaurus, který je na tom obrázku, to je ta expozice muzejní vlastně s kostrou. Tito dinosauři obří tedy zanechávali svoje otisky a jejich jakoby výlitky se dochovaly. No a co je zajímavé, ty stopy jejich vypadají do značné míry podobně jako květ rozvíjejícího se lotosu. A vzhledem k tomu, že lotos z buddhismu je symbolem štěstí životního, jakési radosti ze života a podobně, tak si toho nemohli nevšimnout už před staletími opět staří Číňané, pravděpodobně už před tisíciletími, ale jsou o tom doklady nějaké až z období středověku. To místo je osídleno někdy od 13. století, zhruba od doby, kdy tady vládli Přemyslovci u nás, tak v té době už ta pevnost Lotosové hory existovala. Bylo to místo vlastně jakési vojenské posádky, které chránilo před vpády mongolských nájezdníků do Číny. No a vlastně ti lidé tam uctívali dinosauří stopy, jako by to byl nějaký v kámen proměněný květ lotosu, který v podstatě symbolizoval to, že to místo je pro ně jaksi bezpečným točištěm nebo něco podobného. Takže vidíte, že tuto zajímavou souvislost, jakousi protopaleontologickou, můžeme nalézt i třeba v té Číně. No a když jenom kousek z Číny si odskočíme, respektive teda do Tibetu se podíváme, tak tam rovněž bychom našli takové příklady, už jenom krátce, legendární postava takzvaného krále Gesara z Lingu, který je to
přiznám se, neznám to podrobně, ale má to být nějaká postava, která vyhnala jakési zlé démony a nastolila nějaký mír a pořádek na zemi, tak vlastně stopy sauropodů, neboli zase těch velkých plazopánových dlouhokrkých dinosaurů, tam jsou objevovány na skalách, často dlouhé i přes jeden metr. No a protože trochu se ty stopy protáhlé, respektive ty dvě stopy za sebou, ta kratší kulatá přední a taková ta podlouhlá zadní dohromady podobají trochu lidské stopy, jakoby lidskému chodidlu tvarově, no tak opět netrvalo dlouho a začaly být, jak vidíte, i někdy mírně teda upravovány ty stopy a přidáváno pět prstů, tak aby vypadaly jako stopa nějakého obřího člověka. No a opět to je legenda, která žije už mnoho století a zase má základ v tady té zajímavé tady okolnosti, že kdysi tam žili dinosauři na břehu nějakého jezera pravděpodobně nebo velké řeky a otiskli tam svoje stopy, které potom skameněly a dochovaly se do současnosti. Když jsme mluvili o tom portugalském zálivu, kde na té skále vlastně lidé se už mnoho století přicházejí klanět stopám biblického oslíka, nesoucího panenku Marii a Ježíška na svém hřbetě, tak tady máme výjev z počátku 17. století, z poloviny 17. století, až 18. tedy, podle jiných údajů, kde jsou na kachlících azulejos, takových modrobílých, tady trochu ta fotografie zkresluje, jsou vyvedené tedy, nebo je tam vyvedená ta malba, taková barokní v podstatě, která zároveň představuje jedno z nejstarších zobrazení vlastně dinosauřích fosílí v historii, nebo minimálně v Evropě, protože to je zobrazení dinosauřích otisků stop zhruba 100 let předtím, než byly známy, jak si vědět, takže opravdu zase taková zajímavá kulturně historická protopaleontologická záležitost. Jak už jsme říkali, na území naší České republiky, potažmo střední Evropy, skameněliny dinosaurů, pravda, moc početné nejsou, takže to, co bylo většinou objevováno v té předvědecké éře, tak byly fosilní nebo ještě subfosilní kosti a jiné části skeletu, spíše tady pleistocénních zvířat, pleistocénní megafauny, jako jsou jeskyní medvědi, tady třeba na těch obrázcích a někteří další, ještě se k ním dostaneme, kdy v některých jeskyních u nás na Slovensku, v Rakousku byly objevovány celé sady u sebe vlastně, nebo k sobě narovnaných lebek těch jeskyních medvědů. Možná tam byl nějaký kult, kterému se člověk neandertálský nebo ještě archaický homo sapiens nějakým způsobem jaksi zabýval a který vyznával, kdy možná uznával ty medvědy jeskyní pro jejich sílu a věřil, že na něj přejdou atributy právě toho medvěda, ta jeho síla, odolnost, vytrvalost a podobně. O tom opravdu nic nevíme, tam můžeme jenom spekulovat, ale jisté je, že i tyhle skameněliny byly objevovány později v období středověku, raného novověku. Často ty kosti byly označovány za kosti draků, jakožto takových bytostí, které v průběhu, řekněme, starověku, středověku tady ve střední Evropě spolu s obry byly jedinými takovými, řekněme, uznávanými částečně nadpozemskými tvory děsivého vzhledu, které nějakým způsobem výrazně nekolidovaly s tím třeba s tehdejším tedy učením církevním, které nebylo radno v té době nějak se mu jako protivit a odporovat názorově a jinak. Takže na našem území byly objeveny skameněliny například taky mamutů. Dnešní Předmostí u Přerova je lokalita, která je samozřejmě velmi významná archeologicky, tedy spíše než paleontologicky, ale už v 16. století tam lidé náhodně objevovali části klů a nějakých dalších částí kostry mamutů, mamuta srstnatého, mamutu Sprimigenius. Píše o tom už například Jan Blahoslav někdy kolem roku 1571 ve svém díle Gramatika česká, kdy tedy pojednává o nich jako o kostech obrů, takže opět obři
jsou obsaženi v Biblii, takže nebyl takový problém tedy jak si referovat o nich jako o kostech obrů. Ostatně pojem mamut samozřejmě v té době ještě nebyl známý, stejně tak o geologickém čase nikdo nic v té době nevěděl. Pravda, někteří učenci už ano, Shenhua třeba v Číně, ten už ve 12. století, ale to byly spíše takové neobvyklé záležitosti a jaksi takový ten koncept té proměny živého světa a právě toho hlubokého geologického času, to byla až záležitost pozdější doby. V té době už taky byly dobře známé, nebo dobře jako takový, řekněme, průvodce draků a dalších takových mysteriózních zvířat. Jejichž údajné tedy fosílie se často nacházely v kabinetech kuriozit tehdejších šlechticů, když mluvíme o nějakém 16. 17. století, až teda začátku 18. století, tak bychom tam našli určitě i Unicornis monoceros, zkrátka jednorožce. Jehož roh byl vydáván za léčivý přípravek, byl v tehdejších apatikách často za poměrně velké peníze prodáván, což trvalo až zhruba do roku 1714. No a dokonce jedno z nejstarších zobrazení právě fosílí, jakoby fosilního tvora, pochází někde z konce 15. nebo začátku 16. století. Má zobrazovat právě jednorožce, ale jsou to fosílie tedy jiných zvířat, které byly v té době objeveny ve střední Evropě. Jednorožci tedy neexistovali, jak dnes už dobře víme, přesto často ten jejich roh, který měl být právě tím léčivým, když se rozemlal na prášek, měl být tím léčivým objektem, který mohl být takto upraven, tak většinou byl zub narvalů, zub kytovců narvalů, ale mohly to být taky právě různé rohy nějakých pleistocénních turovitých kopytníků, anebo taky třeba části klů mamutů, zachované až do toho recentu tedy. Podobně často objevované lebky nosorožců srstnatých, takových průvodců mamutů srstnatých, posloužily jako zdroj legend o dracích a dalších tedy nestvůrách žijících v jeskyních ve střední Evropě. V korutanském Celovci třeba už na konci 16. století byla v jeskyni objevena jedna taková lebka a dokonce pak byla přikována, visela na řetězech na celovecké radnici, aby se každý mohl podívat, jaká podivuhodná stvoření tedy žila kdysi dávno v oblasti tohoto města. Mimochodem i na našem Karlštejně někdy, pravděpodobně v 16. století, když žil Václav Hájek z Libočan, který nám o tom zanechal vlastně takovou zprávu, on to není zrovna nejdůvěryhodnější autor, ale jaksi renesančního období, ale je pravděpodobné, že na tom něco bude, když psal, že opravdu byly objeveny jakési hnáty obruov a tak dále, které zřejmě představovaly zase zkameněliny nějakého patrně teda pleistocénního tvora, pleistocénního zástupce tehdejší megafauny, prostě těch posledních dopledových. No a ve střední Evropě, když se trošku už přiblížíme tématice těch dinosaurů, tak lze říci, že takový bratránci evoluční dinosaurů, vzdálení příbuzní z toho kladu Ornitodyra, jsou ptakoještěři, pterosauři. Zkameněliny ptakoještěrů byly prokazatelně známé už v polovině 18. století, někdy v roce 1757. Nejpozději už byl objeven první exemplář ptakoještěra v Bavorsku, v blízkosti dnešních lokalit Eichstätt a Zollnhofen, odkud známe toho slavného praptáka Archaeopteryxe a dokonce třeba jedno z mnoha dětí naší vlastně panovnice, taky někdejší Marie Terezie, arcivévodkyně Marie Anna Habsbursko-Lotrinská, která byla takovou vášnivou sběratelkou kuriozit a hlavně z kamenělin, tak měla taky takovou velkou sbírku a tady ten takzvaný pešter exemplár
byl její vlastně jen takovým významným kouskem, ale za jejího života ještě vědci nedokázali určit to, co se jednalo. Dokonce panovala domněnka, že by mohlo jít o jakéhosi mořského korýše, nikoli vůbec o obratlovce, ale bezobratlého o zástupce teda toho kmene korýšů, což je poměrně kuriózní. Dinosauři byli známí taktéž i v Evropě už dlouhodobě, i když samozřejmě až do toho 19. století nikdo nevěděl, o jakou skupinu tvorů se ve skutečnosti jednalo. Skamenělé kosti dinosaurů byly objevovány už v 17. století. V té levé části obrázku vidíte prvního ředitele, dáli se té funkci tak říkat, ředitele takzvaného Ashmoleova muzea v Oxfordu, které bylo takovou první institucí svého druhu, jako je první přírodovědné muzeum v historii. No a tenhle pán, jmenuje se Robert Plot, byl to taky chemik významný a zabýval se různými vědními obory, tak v roce 1677 do svého spisku právě o přírodě v okolí Oxfordu, Oxfordského hrabství, vydal takové kompendium velké, kde zobrazil pravděpodobně dolní distální část stehenní kosti dravého teropodního dinosaura, patrně rodu Megalosaurus nebo nějakého blízkého příbuzného. A on sám se domníval, že se jednalo o pozůstatek jakéhosi chobotnatce, pravděpodobně slona, kterého do Británie přivedli Římané vlastně v prvním století před naším letopočtem, nejdřív Julius Caesar a pak později císařové někteří, jak dobře víme, tady pronikli do Británie až k tomu Hadriánovu valu, který pak postavili. Takže on se domníval, že prostě váleční sloni známí z těch antických spisků, že mohli doprovázet Římany a tohle, že by mohl být jejich pozůstatek. Nevěřil, že by nějaké jiné zvíře žijící v té Anglii mohlo být takhle velké. Tak on to má takovou pikantní historku, když se podíváte i na ten tvar. V 18. století tedy jeden vědec, který... ono je otázka, jestli si tak trochu nedělal legraci, ale vědec Richard Brooks publikoval vlastně takovou zmínku, kde vlastně nazval tady ten exemplář Scrotum humanum, neboli šourek lidský, protože předpokládal, že se jedná o skamenělou část, jak to hezky pan Mareš v knize Záhadě dinosaurů popsal, jakousi veledůležitou část těla jakéhosi lidského obra. Což patří k takovým pikantním, kuriózním záležitostem, a protože tady přímo máme to zobrazení na ilustraci Vladimíra Rimbaly, tak přímo k tomu tak to odkazují. Bohužel ta kost se ztratila, ta fosílie se ztratila, dnes už není k dispozici, ale podle těch náčrtků nákresu tady je poměrně velmi pravděpodobné, že se jednalo tady o tu distální část stehenní kosti teropoda. Naproti, na pravé straně zase máme Gideona Elgernona Mentla. Mentl byl lékař britský z městečka Lewes na jihu Anglie, který v podstatě celý svůj volný čas a později i dá se říci, že s tou svou lékařskou profesí sekl a vydal se cestou právě toho tedy definitivního věnování se jaksi objevům a interpretování skamenělin. Takže věnoval tomu všechen svůj volný čas, no a dnes ho známe jako jednoho z objevitelů dinosaurů. On měl tu smůlu, že toho svého iguanodona, druhého v pořadí vědecky popsaného dinosaura, zvládl vlastně popsat, představit vědeckému světu až rok po Williamu Bucklandovi, který rok před ním popsal toho svého megalosaura. Takže vzhledem k tomu, že Buckland měl mnohem tu cestu snažší k tomu popisu, tak někdy se to bere jako trošku nespravedlnost a Mentl bývá často považován za jako jaksi skutečného objevitele dinosaurů, ale to by asi nebylo fér, protože Buckland věděl o tom megalosaurovi mnohem dříve, už někdy kolem roku 1815 možná, a taky mu trvalo mnoho let, než teda ho, tak říkám,
říkají, dostal do tisku. Podařilo se mu ho tedy oficiálně jaksi popsat formálně. Na to už se jaksi věda a dějiny neptají. Tolik podstatné je, že tihle dva muži, tihle dva vědci působící v první, řekněme, třetině 19. století zejména, de facto objevili dinosaury pro vědu, takže dravý Megalosaurus a geologicky mladší bíložravý Iguanodon byli takovými prvními ambasadory světa dinosaurů, a to bylo samozřejmě tady ve Velké Británii, která je tím pádem jakousi kolébkou objevu téhle skupiny. Když se přesuneme regionálně už hezky do našich končin, tak si řekněme, že takovou pionýrskou postavou, co se týká objevů českých jaksi druhohorních plazů, i když v době, kdy ještě žádná Česká republika ani Československo neexistovaly, kdy jsme ještě byli součástí té habsburské monarchie, tedy na sklonku 19. a na začátku 20. století, byl zejména profesor Antonín Frič, velmi významná postava, která má, řekněme, takovou zajímavou životní historii, ale já nechci zabíhat do nějakých jaksi historických detailů popisných. Spíše si řekněme, čím byl zajímavý nebo čím se zasloužil právě z hlediska objevů těch tedy druhohorních obratlovců. On byl taky výborný ornitolog, ichtyolog, takže zabýval se i současnou faunou, což tak úplně třeba nesouvisí až tak s tou druhohorní paleontologií, takže dalo by se o něm povídat dlouho i z jiných hledisek, ale pro nás je podstatné, že zpracoval první objevy toho, co by možná už mohlo být označeno za objevy dinosaurů na našem území. A je to už tedy vlastně ta poslední čtvrtina 19. století, kdy možná byly na našem území skutečně objeveny skamenělé pozůstatky dinosaurů. Tak, k tomu se ještě dostaneme za chvíli. Tady taková malá, rychlá odbočka. Já se přiznám, já jsem trochu zkracoval tu prezentaci, takže na některé ty pozdější nálezy třeba z období třetihor, řekněme mladších tedy neogénu a třeba pleistocénu, už se tam nevešly. Prvohory rovněž, třeba permokarbon už nikoliv, já tu shrnu takhle v podstatě v rychlosti ta období mimo druhohorní éru do takového jednoho slajdu, kde bych konstatoval, že skutečně česká paleontologie je nesmírně významná, zejména co se týká objevů prvohorních, ať už to je vlastně oblast Barandienu, takže ty starší prvohory a ta slavná fauna těch různých trilobitů, nebo třeba tady těch dravých dinokaridů, dravých členovců, ti největší, jako byl rod Anomalocaris, dosahovali délky až přes 1 metr, takže to byli první takový superpredátoři už před 500 000 let, tak z tohohle období také ty skameněliny jsou takovou výstavní skříní české paleontologie. No a pak později, po éře druhohor, bychom mohli ještě pokračovat i některými obdobími kenozoika. Nicméně nás teď zejména budou zajímat právě druhohory. Éra druhohor byla nesmírně dlouhá, trvala nějakých 186 milionů let, začíná před 252 miliony lety, končí před 66 miliony lety a je rozdělena tradičně na tři periody, Trias, Juru a Křídu, přičemž Křída je nejdelší a nejmladší, také obvykle nejvíce z kamenělin, zejména co se týká dinosaurů, tak celkově celosvětově v podstatě víc než polovina z kamenělin dinosaurů pochází právě až z té křídové periody, trvající zhruba 80 milionů let. To ale není tak podstatné. Důležité je, že na našem území byly objeveny z kameněliny, které můžeme s velkou mírou pravděpodobnosti přisoudit zástupcům skupiny dinosauria ze všech tří období. I když jich tady máme tak málo, tak zastoupená jsou všechna tři období, všechny tři periody, jak Trias, tak Jura, tak i Křída. No a my se pomalu půjdeme na ně podívat. Tady ještě si můžete prohlédnout krásné stvárnění v podání Vladimíra Rimbaly,
Jenom krátce jednou větou k němu. Vladimír Rimbala je náš výborný paleoumělec, jak se překládá z toho anglického paleo artist, zkrátka výtvarník, který se zabývá právě i těmi malbami pravěku, kresbami pravěku, a on už ilustroval několik mých knih, takže to je taková dlouhodobá spolupráce. Proto také využívám hojně jeho nádhernou tedy tvorbu zde. Jak tedy vypadala ta prostředí, zhruba vidíme, tak nějak si můžeme představit takovou ideální krajinu druhohorní v průběhu Triasu, Jury a Křídy na našem území. Jak vidíte, jak Jura, tak Křída, to mělo hodně společného, jednak teda s teplým klimatem, ale taky s mělkými moři, které zasahovaly na velkou část našeho území. No a skutečně dinosauři, ptakoještěři i taková ta mořská fauna těch velkých plazů, plesiosaurů, v později mosasaurů a podobně, tady nepochybně byla. Některé skameněliny to i dokládají, ale přesto je téměř jisté, že obrovské množství skamenělin těchto tvorů zajímavých, kteří tady byli kdysi dávno, jsme neobjevili, některé ani neobjevíme, už byly třeba zničeny, nebo prostě jenom nebudeme mít to štěstí, že někde bude probíhat nějaká třeba stavební činnost většího rozsahu, která by zrovna šťastnou náhodou odkryla tou těžkou technikou, třeba stavební nebo něčím podobným, ty správné tedy části sedimentů toho správného stáří a typu. A většinou to jsou tím pádem jenom náhodné objevy, k tomu se taky ještě dostaneme. S dovolením napiju. Tak a můžeme pokračovat. Takže to první období Triasu, možná víte, že přelom vlastně prvohorní a druhohorní éry, tedy Permu a Triasu před těmi 252 miliony lety přibližně, bylo obdobím vůbec největší katastrofy v dějinách života na Zemi, toho největšího masového vymírání, které vyhladilo podle některých odhadů i víc než 90% tehdejších druhů. Je to dosti teda těžko představitelná katastrofa, dokonce svým rozsahem ještě výrazně překonává i tu na konci druhohor, která vyhubila právě dinosaury. No a do toho poměrně zdevastovaného světa triasového v podstatě se znovu začínají vyvíjet takové ty skupiny, které přežily, které tady měly zástupce, kteří dokázali tady tu katastrofu přežít a v podstatě postupně zaplňují ty řekl bych, uzdravující se ekosystémy tehdejšího světa. Nicméně stále máme ještě superkontinent Pangeu, takzvanou šezemi v doslovném překladu, pospojované vlastně kontinenty do obrovské pevniny, obrovského pevninského celku, kdy pravděpodobně vnitrozemí té Pangei bylo do značné míry neobyvatelné vzhledem k těm podmínkám, k tomu, jak nesmírně suché aridní prostředí a vysoké teploty tam panovaly. Takže spíše po okrajích tohoto superkontinentu se začíná rodit nová megafauna, řekněme, ze začátku ještě dominují jiné formy obratlovců suchozemských, než jsou dinosauři. Máme tu různé zástupce jiných archosaurů, jiných archosauromorfů, plazů třeba příbuzných dnešním krokodýlům a podobně. Ostatně i první krokodýlovití plazy v té době už se objevují. Objevují se dokonce i první přímí předkové savců v téhle době, ale taky třeba první želvy, první ptakoještěři samozřejmě spolu se svými vzdálenými příbuznými dinosauřími a tak dále. Takže začíná taková velká revoluce, nová v podstatě taková obměna těch ekosystémů, částečně i z hlediska fauny, ale zejména je to vidět právě, pardon, z hlediska flóry, ale zejména je to vidět na té tehdejší fauně. Když se podíváme na vlastně takovou přibližnou lokalizaci České republiky, nebo řekněme spíše střední Evropy v době Triasu, tak je to vlastně tady v tomhle případě, už se ovšem nacházíme v období křídy pozdní, takže proto tam je to mělké moře. To je spíše jen pro takovou přibližnou jaksi lokalizaci, no, přibližné nějaké geografické
umístění té naší paleopozice tehdejší. Vidíme, že kontinenty nevypadaly stejně jako dnes. Samozřejmě čím víc bychom šli do minulosti, třeba do toho triasu, tak by ten rozdíl byl větší. V období pozdní křídy, kdy už přeci jenom ty kontinenty začínají trochu nabývat dnešní podoby, tak už bychom tu mapu jaksi poznali, nebo kdybychom měli tehdejší mapu, tak už bychom dokázali určit, co je Severní Amerika, co je jižnice Afrika a tak dále. V tom triasu ještě pravděpodobně nikoliv, což samozřejmě hrálo taky významnou roli. Tady jenom, když jsme u toho, tak vidíme, že Severní Amerika je rozdělena takzvaným velkým vnitrozemským mořem, taky se mu někdy říká Niobrara, zatímco vidíme tady na té levé části obrázku, na té levé pootočené tedy polokouli. Na té pravé zase vidíme takový velký ostrov ještě vedle Madagaskaru, který nám pluje pomalu, nebo je přesouván pomalu deskovou tektonikou nahoru k eurazijské desce, a to je Indie, která tehdy byla ostrovem a teprve až po té, co kolidovala ta indická deska s tou eurazijskou, tak začaly nám vrásnit Himaláje, ale to se stalo až po vyhynutí dinosaurů. No a už tady do těch našich končin vlastních. Když bychom šli chronologicky a chtěli se podívat na to, které skameněliny na našem území byly objeveny, které dodnes, řekněme, není vyvráceno, že by mohly patřit dinosaurům, ale není to ani prokázáno, tak bychom zřejmě začínali v roce 1878, v obci Holubice, nedaleko Kralup nad Vltavou. A to je místo, kde byly objeveny v pozdně křídových sedimentech fosílie, takové úlomky, fragmenty kostí, včetně jedné, kterou vidíte na té menší fotce. Ta větší fotka zobrazuje takový, řekněme, žánrový obrázek právě z těch Holubic, takže to se omlouvám, ono moc není co k tomu dát jiného, protože pokud to byl dinosaurus, tak nevíme, jak vypadal, a pokud to nebyl dinosaurus, tak nevíme ani, jaký typ teda tehdejšího obratlovce to asi byl. I když samozřejmě tam je nějaký zúžený výběr, ale nic v tomhle směru není úplně jisté. Každopádně máme nějaké části kostí, které mohly patřit jakémusi dinosaurovi žijícímu v té době před nějakými asi 95 miliony lety v období takzvaného cenomanu, kdy byl vůbec největší transgrese moře, tedy největší zalití plochy moří, nebo tedy vodou, plochy pevnin, taky zároveň bylo ohromně tedy vysoké teploty panovaly, takové to křídové termální maximum. A byl to svět tropický, který by nám připomínal spíše nějaký skleník. No a i tady na našem území vlastně tehdejším to vypadalo jako dneska v opravdu tropických krajinách. Ten dinosaurus dostal jméno Procerosaurus exogyrarum. Dneska se mu někdy taky říká Ponerosteus exogyrarum, ale co to skutečně je, jaký to je dinosaurus, nevíme. To Ponerosteus, s tím přišel americký badatel George Olševsky v roce 2000 a znamená to doslova něco jako ubohá, ve smyslu špatně zachovaná kost. A to bohužel plně odpovídá i jaksi charakteru téhle skameněliny. V roce 1893, přesně o 15 let později, vlastně nedaleko, dá se říci, tady od mé lokality, já teď sedím tady v Hradci Králové na jižní straně města, takže nemám to co daleko do Pardubic. Srnojedy, obec, která leží kousíček od Pardubic, tak tam protéká vlastně Labe a na jednom tom labském břehu právě v tomhle roce byl objeven zase fragment kosti, který mohla nemusel patřit dinosaurovi. Dostal jméno Albisaurus scutifer, Albisaurus doslova ještě od řeky Labe. Co to je, zase nevíme. Paleontolog z Národního muzea Boris Eckert prováděl v roce 2011 takový zběžný výzkum, jehož výsledky teda nebyly publikovány v nějaké odborné publikaci, ale v médiích byly, jak si zmíněny, vys ten rámeček nahoře vpravo, kde tedy vlastně vidět na mikrofotografii v odraženém světle v té technice, kterou vlastně použil pan
Eckert, když prováděl ten výzkum, tak v podstatě tam objevil ten takzvaný Haversův cévní systém, který svědčí o tom, že původce té kosti byl poměrně aktivní tvor s vysokou úrovní metabolismu, že to nebylo nějaké studenokrevné zvíře, jako jsou, jako teda je drtivá většina dnešních plazů, i když ono ty pojmy teplokrevnost, studenokrevnost už jsou hodně zavádějící, moc se to dnes nepoužívá. Spíše tady řekněme, že to pravděpodobně byl endotermní tvor, který si udržoval stálou tělesnou teplotu. No a dneska víme, že tohle v druhohorách byly hlavně dinosauři, ptakoještěři a je tady dosti pravděpodobné vzhledem k tomu, že stáří té kosti činí něco kolem tuším 88 milionů let, to je zase ta pozdní křída, takže jediný tvor, řekněme, endotermní téhle velikosti v té době do značné míry pravděpodobnosti byl nějaký zástupce toho kladu dinosauria, ale jinak opravdu, co to bylo, jestli to byl nějaký ankylosaur, nějaký ten takzvaný obrněný dinosaurus s tím tělním pancířem, nebo nějaký ornitopod, nebo nějaký jiný, tam bohužel nemáme žádný k tomuhle, nic to by nám napovědělo. Tu kost mimochodem neobjevil přímo Antonín Fritsch, ten ji pouze popisoval, objevil ji geolog a paleontolog Jan Jilí Ján, který tehdy tam prováděl výzkum. No a přeskočíme v podstatě celé století, celých 100 let a jsme v 90. letech minulého století, nikoliv už předminulého, tady řekněme někde kolem roku 1995 přibližně, kdy byli v lomu, který se jmenuje Krákorka nebo u devíti křížů oficiálně, hnedka vlastně u Červeného kostelce, byly objeveny tamními dělníky, kteří tam lámali pískovec na vlastně dekorační a stavební účely. Byla objevena tříprstá stopa jakéhosi menšího tvora, který mohl být teropodním dinosaurem, tedy malým dravým dinosaurem, anebo také mohl být takzvaným dinosauromorfem, tedy pouze zástupcem takové širší skupiny plazů druhohorních blízce příbuzných dinosaurů. Tam teda patří přímo ti dinosauři a jejich nejbližší příbuzní. Nevíme tedy s jistotou, jestli šlo už o skutečně dinosaura per se, jestli bychom mohli opravdu už ho dát do té skupiny dinosauria, nebo nějakého blízkého příbuzného. Každopádně byl to první takový, řekněme, potvrzený objev něčeho, co bychom už mohli označit za opravdu teda vážného kandidáta, protože tyhle tříprsté stopy z druhohorního období, v tomhle případě teda z triasové periody, jsou u nás extrémně vzácné a vlastně z jiné lokality známé nejsou dnes, než právě z toho lomu devíti křížů. A je téměř jisté, že to musel být opravdu buď dinosaurus, nebo nějaký blízký příbuzný. Ta stopa měří asi 14 cm na délku, zhruba 18 cm na šířku. Patřila zřejmě nějakému tak asi 2 až 3 metry dlouhému, pravděpodobně bipednímu po dvou se pohybujícímu tvorovi, který mohl vypadat přibližně tak jako tady na obrázku, kde máme, vidíme teda takového vývojově primitivního teropoda příbuzného rodu Celophysis, například takovému tomu známému severoamerickému rodu. Každopádně dinosauři, kteří zde žili v takových pouštních, polopouštních až pouštních podmínkách, takovém semiaridním prostředí. Je to přirovnáváno například k dnešní severní Africe, třeba dnešní Libii. Tak nějak tady před asi těmi nějakými 20 miliony lety to mohlo vypadat na tom severovýchodě Čech. S tím, že to stáří geologické, nebo stáří těch sedimentů není přesně známé, původně se předpokládalo, že to takzvané bohdašínské souvrství pochází ze středního triasu, že může být staré někde kolem 245 milionů let možná, což by z těchto stop dělalo jedny z nejstarších fosílí dinosaurů, v tomhle případě ichnofosílí dinosaurů, jaké vůbec máme k dispozici celosvětově. Ale vzhledem i právě k tomu, že se nejspíš jednalo o pozůstatky, tedy nebo pozůstatky činnosti, tedy ichnofosílie, pozůstatky činnosti dinosaurů, tak se spíše zdá pravděpodobné, že to je až pozdní trias, nebo tedy svrchní trias v rámci toho souvrství, to znamená až doba před nějakými 237 až asi 201 milionem let, jak je ten pozdní trias tedy datován.
Ta stopa není jediná, byla objevená ještě jedna další, ještě se k ní dostaneme. Tady taková malá odbočka, ta paní, kterou možná na tom obrázku levo poznáváte, je Božena Němcová. Je to naše zakladatelka české moderní ženské prózy, autorka té slavné babičky. Co ona má společného s dinosaury? No, vcelku nic, jenom tolik, že ona dobře znala, dokonce asi osobně navštívila vícekrát tu lokalitu u Devíti křížů a napsala o ní jakousi povídku, jakousi tragickou, dramatickou povídku o nějakých loupežnících, kteří tam přepadávali pocestné či něco takového. Přiznám se, že o tom více nevím, asi bych si to měl zjistit, když o tom mluvím. Každopádně stalo se to, nebo řekl bych, měl jsem takový nápad, že bychom to mohli zpracovat i do jedné mé knihy právě s Vladimírem Rimbalou trošku ilustračně, takže pokud vím, tohle je dosud jediná ilustrace, která kombinuje tedy portrét Boženy Němcové a druhohorních dinosaurů. Jak vypadal původce té první stopy, o které jsme si už povídali, tak to máte tu horní ilustraci napravo tedy, takhle nějak zhruba si ho můžeme představovat. Byla ovšem objevena a identifikována ještě druhá stopa, která patřila zřejmě nějakému jinému dinosaurovi, pravděpodobně ze skupiny těch ptakopánových dinosaurů, možná nějaký malý heterodontosaurid nebo jakýsi příbuzný ornitoporů budoucích, kterého tady vidíme dole s takovými těmi štětínkami, které na těle skutečně tihle dinosauři měli, jak víme třeba z některých asijských nálezů. Ta druhá stopa byla objevena Radkem Mikulášem, paleontologem, který se hodně specializuje na takovou tu v úvozovkách stopařskou činnost paleontologickou, tedy vlastně vyhledávání zajímavých ichnofosílí, a měl štěstí v roce 2010, objevil skutečně další dinosauří stopu. Zajímavé je, že nikoli přímo v tom lomu Krákorka, ale v Praze, v botanické zahradě v Troji, kde, kam byl teda dovezen vlastně ten pískovec z lomu Devíti křížů jako obkladový kámen, v podstatě jako součást chodníčku tamního. No a tam ta stopa byla identifikována a byla zařazena do ichnorodu Anomepus, což je taková velká, řekněme, kategorie taxonomická, která shrnuje do sebe množství těchto tříprstých stop vlastně z celého světa, patřících pravděpodobně nějakým vývojově primitivním ptakopánovým dinosaurům. Spoustu známých jich je třeba i z Polska sousedního, dokonce i ze Slovenska, z Tater, k těm se ještě taky krátce dostaneme. No a jediná teda tahle stopa, která je takto zařazena, tak je známá právě tady z toho lomu. Jenom možná doplním, když už mluvím o tom ichnorodu, o tom názvu tedy, tak i ta první stopa dostala, nebo byla zařazena do ichnorodu, a sice do ichnorodu Eubrontes, což je zase taková kategorie, do které jsou zahrnovány stopy vývojově primitivních dravých dinosaurů, takových jako bazálních teropodů z celého světa. Takže tím se Česká republika tak trošku řadí mezi státy, které už mají nálezy. Tady na ilustraci Petra Modlitby vidíme, jak no jednak tedy tvar té stopy, nebo spíše té nohy, té spodní distální části nohy, která ho vytvořila, a také vlastně, jak zhruba asi mohl vypadat. Byl to příbuzný takových těch poměrně známých heterodontosauridů, nebo třeba chcete-li jakových těch ještě pozdějších hypsilofodontů a podobně, zkrátka jakových těch bíložravých dinosaurů ptakopánových, kteří většinou dosahovali menších rozměrů a žili v nějakých menších stádečkách zřejmě. Něco takového tady žilo kdysi dávno v období pozdního triasu i na našem území, jak tedy ukazují objevy, a konkrétně tenhle objev tedy od Červeného kostelce. No a pak tady máme samozřejmě našeho tedy Burianosaura. Až do roku 2017 se o něm většinou pojednávalo jako o českém ornitopodovi nebo ornitopodovi, či případně nesprávně iguanodontidovi od Kutné Hory, protože byl objeven nedaleko Kutné Hory u obce Miskovice, Mezvalezy, v jednom lomu tamním.
A vidíme tady objevitele pana doktora Michala Moučku, což není paleontolog, je to doktor medicíny, ale vášnivý sběratel z kamenělin, který právě v roce 2003 na jaře toho roku objevil náhodně v tom jednom lomu vlastně vyčnívající část stehenní kosti levého femuru dinosaura bíložravého. V té době, samozřejmě ve chvíli toho objevu, to ještě nevěděl, ale věděl, že to stáří těch sedimentů je druhohorní a dobře věděl samozřejmě, jací obratlovci především žili v tehdejších tady suchozemských ekosystémech. Vlastně ono se jedná o ty takové ty příbřežní facie, takové ty pobřežní sedimenty, které zřejmě byly kdysi jakousi pláží nějakého ostrova nebo ostrovního systému tehdejšího, který se nacházel na území středních Čech současných. No a ten nález tedy zaujal, tu kost tady vyzvedl, ještě nějaké další fragmenty, nějaké další úlomky tam byly, odvezly do Prahy na Ústav geologie a paleontologie Univerzity Karlovy, tady Přírodovědecké fakulty, mimo jiné tady i k paleontologovi Michalu Mazuchovi, který je tam na té fotografii za panem Moučkou částečně vidět. No a paleontologové zajásali, protože brzy jim bylo jasné, že se jedná patrně o první kosterní, prokazatelný kosterní nález dinosaura z našeho území, což se pak potvrdilo i konzultacemi s odborníky ze zahraničí, protože samozřejmě na našem území těch dinosaurích fosilí je tak málo, že tady žádný český paleontolog neudělá kariéru na tom, aby se stal expertem na dinosaury, takže ta řekněme, pomoc zvnějšku tam byla zapotřebí. No a vlastně vyplynulo z toho brzy, že se jedná o jakéhosi ornitopodního dinosaura, vzdáleně příbuzného vlastně tomu slavnému druhu nebo rodu, tedy iguanodon ze západní Evropy známému. Iguanodon, tam jsme už mluvili, to je ten druhý popsaný dinosaurus historicky, už v roce 1825 byl představen vědě. A vlastně předpokládalo se, když vyšla ta první taková popisná studie v roce 2005, kdy tady nebyl popsán, nebyl přidělen žádný název, žádné odborné jméno tomu dinosaurovi, tak vlastně už v té studii byl označován za jakéhosi iguanodontida, příslušníka čeledi iguanodontidae. Nicméně později se ukázalo, a za chvilku se k tomu dostaneme, že s těmi iguanodontidy ten náš, tedy Buryanosaurus, zas až tak blízce příbuzný nebyl. Konkrétně, teď se omlouvám za zvukové efekty, které asi zůstaly mě ještě v té prezentaci, doufám, že vás to nějak nepraští do uší, občas možná to takhle klikne, tak se předem za to omlouvám. Nahoře vidíte tedy citaci té studie vědecké, která byla publikována v roce 2017. Můj kamarád dlouholetý, dá se říct, takový spolupracovník částečně, Daniel Madža, český paleontolog, který dnes působí ve Varšavě, v Polsku, v hlavním městě Polska, protože se omlouvám. Chtěl jsem říct si prostě vlastně tam na tamním ústavu vlastně Polské akademie věd. Nechci vás urážet tím, že Varšava je hlavní město Polska. Tak to je mladý český paleontolog, který už měl tu čest, že nejenom pojmenoval toho našeho tedy prvního známého dinosaura, ale identifikoval dokonce ještě druhého. Takže oba ty dva jakoby nálezy fosilní, které můžeme přiřadit s jistotou k dinosaurům na našem území, tak jsou tak trochu, nebo do značné míry teda spojeny s jeho jménem. V roce 2017 spojil síly právě už se zmíněným Martinem Mazuchem z Ústavu geologie a paleontologie PŘFUK v Praze a s americkým paleontologem Clintem Boydem, který je specialistou a odborníkem právě na ty ornitopodní dinosaury. A na základě anatomie té stehenní kosti v podstatě určili, zjistili, že se jedná skutečně o samostatný rod a druh dinosaura, který nebyl ještě popsán nikde jinde na světě. Nemůžeme ho přiřadit k žádnému známému rodu a druhu. A proto bylo možné mu dát teda samostatné nové jméno vědecké. No a Dan Madža přišel s takovým krásným tedy dvouslovným názvem, který je vlastně poctou legendám české paleontologie, ale i popularizace paleontologie.
pravda, spíše československé bychom měli říct, a to je Zdeněk Burian, takže Burianosaurus, doslova Burianův ještěr, a paleontolog Josef Augusta, paleontolog z vlastně taky Karlovy univerzity v Praze, kteří zhruba v té první polovině minulého století, můžeme říci, a z části teda ještě v té druhé polovině do 60. let, vlastně udělali obrovský kus práce právě pro popularizaci paleontologie, jak tady u nás v tehdejším Československu, tak dá se říct i po světě, protože ty krásné jejich knihy, Zavátý život divy prasvěta a podobně, jsou samozřejmě legendou samou o sobě. O Zdeňku Burianovi asi není potřeba dlouho vyprávět o jeho odkazu a jeho díle. Takže Burianosaurus augusta je jediný dosud pojmenovaný dinosaurus z České republiky. Díky tomu jsme se zařadili mezi, dnes je to tuším asi 52 zemí světa, 52 zemí, které mají už ze svého území pojmenovaného dinosaura, nějaké prostě fosílie dinosauři, které mají svoje jméno přímo. Není to jako, že třeba nějaký ornitopod neidentifikovaný nebo teropod, ale opravdu mají tady to přímo přidělené vědecké jméno, takže jedna z 52 zemí světa, a to si myslím, že už je docela slušné na to, že je zhruba 200 zemí na světě oficiálních a že my skutečně nemáme ten fosilní záznam skrz dinosaury tak bohatý, tak je to docela slušné. No, každopádně Burianosaurus žil v době, kdy to tady nevypadalo tak, jak to vypadá dnes, což asi nikoho nepřekvapí. Jsme před asi 95 miliony lety v tom již zmiňovaném období toho geologického věku Cenoman, což je období, kdy zhruba o 18% více pevninských ploch je zalito těmi moři a oceány než dnes, a kdy je také mnohem vyšší teplota průměrná na Zemi. A v téhle době tedy Česká republika je takovým konglomerátem ostrůvků v mělkém šelfovém moři, poměrně dobře prosluněném teplem o průměrné hloubce asi kolem 100 metrů. No a žijí tu obří, velké tedy želvy, žijí tady různí teda na těch pevninách krokodýlovití plazy, někteří zase želvy, pravděpodobně jací praptáci, ptakoještěři občas, sem tam nějaký ten, no a samozřejmě teda ti mořští plesiosauři, mořští plazy, mosasauroidi a podobně. A poměrně pestrá fauna je doplňována třeba i žraloky početnými, kteří tady taktéž už, nebo už v téhle době představují vlastně jedny z dominantních predátorů mořských a trošku se perou tady o tu dominantní úlohu právě s těmi velkými třeba pliosaury, s těmi velkými teda mořskými dravými plazy a tak podobně. Takže to byl svět, který úplně by nám dnes nebyl povědomý. Žili tady nepochybně mnozí ještě další dinosauři, které bohužel neznáme a pravděpodobně drtivou většinu z nich ani nikdy neobjevíme a nepoznáme tady, ale je jisté, že jakási ostrovní fauna právě tady těch nám neznámých dinosaurů tady v téhle době byla. No a pak tady máme ten druhý nález, o kterém jsem mluvil, u jehož popisu také byl Dan Madža, který vlastně už v roce 2012 v rámci své bakalářské práce na Masarykově univerzitě v Brně vlastně zkoumal, prohledával fosílie ve sbírkách té přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. A jeden náš další společný známý, Michal Matějka, ho upozornil na to, že je tam takový zajímavý zub, kterým se měl zabývat. A on pak tady se jal jej zkoumat. Ten zub byl popsaný jako zub mořského krokodýla v té době, protože to už jsou zase sedimenty ještě mnohem starší z období pozdní jury. V té době tady bylo na našem území skutečně hojná taková fauna, opravdu vysoce adaptovaných na ten mořský způsob života, adaptovaných krokodýlů, krokodýlovitých plazů. A
ten zub byl právě označen jako pravděpodobně teda zub takového mořského krokodýla, doslacán eines Meeres Krokodiles, což v němčině tedy znamená právě zub mořského krokodýla, a svědčí to taky o tom, že ta fosilie musela být přidána do sbírek ještě před rokem 1945, před koncem druhé světové války. No a proto bohužel tedy už ani asi nebylo dohledáno přesně, kde ten zub byl objeven, jaké byly ty okolnosti toho objevu. Právě Dan Mača se pokoušel dohledat tady ty informace, ale nepodařilo se mu to. Ví se jenom, že ta lokalita toho objevu jsou švédské Šance, nedaleko Brna, což je taková velká karbonátová platforma. Období je vlastně Oxford, geologický věk Oxford, což je nějakých 163 až 157 milionů let, takže můžeme říct přibližně 160 milionů let, počátek pozdní jury. No a pokud byste chtěli někdy poznat skutečný jurský svět nebo jurský park, tak vlastně nemusíte ani odjíždět nikam do Ameriky, do Hollywoodu, ale tak trošku jurský svět jsme měli tady také, nebo jurský, no jurský svět samozřejmě tady v té době byl, to byl po celém světě jurský svět, když byla Jura, ale prostě i taková ta fauna tehdejší typická, ti draví dinosauři žili i na našem území. Korunka toho zubu je dlouhá něco mezi 2,5 a 3 centimetry, to je, jak vidíte, krásně takový černý, má výrazné vroubkování po krajích, po těch hranách, takže to jsou všechno typické znaky teropodních dravých dinosaurů. Ten český dinosaurus dravý měřil tak něco kolem 5 metrů na délku, asi 4 až 6 metrů je odhadováno, a byl to dravec, predátor, který se asi přiživoval na všem, co tehdy dokázal ulovit, včetně nějakých vyplavených, na břeh vyplavených, tedy mořských živočichů. No a více o něm nevíme, jenom to, že tady existoval v téhle době. Ve stejných vlastně vrstvách byly objeveny právě pozůstatky těch mořských plazů, nějakých těch velkých dravých pliosaurů například, takže je nepochybné, že tady byla fauna tedy jak mořská, tak i pevninská, byť teda ta pevnina byla omezena rozsahem na nějaké ty ostrovy nebo souostroví tehdejší. Takhle nějak ten český teropod mohl vypadat. Co se týká jeho zařazení do systému, do systematiky, tak to není úplně jasné. Na základě jednoho zubu to nejde říct úplně přesně, ale sám Dan Mača se domnívá, že se jednalo o zástupce takové té skupiny trochu spíše vývojově primitivnějších teropodů, spadajících do příbuzenstva nějakých těch megalosauroidů, dejme tomu. To znamená opravdu takových těch typických jurských teropodů střední až větší velikosti. Dejme tomu, kdybyste chtěli hovořit o nějakých srpodrápých velociraptorech nebo tyrannosaurovi, tak to už jsou mnohem vyspělejší, vývojově vyspělejší skupiny. Takže nebylo to naopak teda, bylo to mnohem vývojově pokročilejší stvoření, než byly původci těch stop od červeného kostelce, ale zase naopak teda nebylo to nic, co bychom mohli označit za nějakého vysoce vyspělého, z hlediska teda té evoluce teropodu, vysoce vyspělého tvora. Každopádně byl velmi zajímavý a hlavně je náš, jo, tak to je to hlavní, dá se to shrnout těmito dvěma slovy. No a teď trošku takový, přiznávám, podvod. Tenhle dinosaurus tady nikdy na našem území nežil, ani s ním nemá nic společného, ale zprostředkovaně ano, protože je to první kostra dinosauří, taková, řekněme, skutečně vědecky nebo anatomicky přesná replika dinosauří kostry, která zakotvila v trvalé expozici na našem území už v roce 2008. A je to kostra argentinského dravého dinosaura, obývajícího oblasti dnešní Patagonie, argentinské před nějakými 70 miliony lety v období pozdní křídy. Dinosaurus, který dostal jméno Carnotaurus sastrei, přičemž to doslova Carnotaurus, není to chyba, nemá tam být saurus. Carnotaurus znamená masožravý bík a byl objeven v 80. letech. Tady ten dinosaurus, zajímavé je, že byly objeveny dokonce i poměrně rozsáhlé otisky textury kůže tohoto dinosaura, vlastně skamenělá kůže, což je nesmírně vzácný nález, byť v posledních letech přibývají takovéto nálezy, ale přesto i dnes je to velmi vzácný nález a
Tohle je jeden z takových těch posledních nejvyspělejších zástupců takové velmi významné skupiny dravých dinosaurů, kterým říkáme abelisauridi, a Carnotaurus je takovým typickým představitelem abelisauridů. Takže ta kostra, to, že ji máme, mimochodem najdete ji, jak je uvedeno i v textu, v Chlupáčově muzeu historie země, právě na tom ústavu geologie a paleontologie Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy na Albertově. Teď momentálně samozřejmě ta situace je obtížná, ale když bude zase běžně přístupné pro veřejnost, nevím, jestli po nějaké domluvě teď je, to by věděl právě třeba pan Mazuch, kdybyste se mu ozvali, kontakty se dají najít snadno třeba na webu Univerzity Karlovy, tak myslím, že ve středu vždycky tam bylo otevřeno pro veřejnost, takže stojí to za to, určitě doporučuji zajít se na tu kostru podívat. No a aby jsme nezůstávali jenom u dinosaurů na závěr, taky podívejme se ještě na jejich průvodce, jejich současníky. Prvními z nich jsou tedy ptakoještěři. Tak samozřejmě něco jako druh Quetzalcoatlus nortropis rozpětím křídel přes 10 metrů skutečně z našeho území neznáme, alespoň teda z kameněliny žádné jsme neobjevili takového stvoření. Neznamená to, že tady něco podobného nežilo v průběhu desítek milionů let, kdy tady se ti ptakoještěři mohli vyskytovat. Nicméně zajímavé je, nebo řekněme si k tomu, že ptakoještěři byli takový vzdálení příbuzní dinosaurů, létající, pravděpodobně byli také endotermní, někteří byli pokryti takovými vlákénky, která připomínala trochu srst dnešních savců a bylo to něco, řekněme, možná příbuzného, jaksi homologického, evolučně s tím takzvaným protopeřím, které na sobě měli mnozí dinosauři. Ti největší ptakoještěři byli největšími létajícími tvory všech dob. Právě takové druhy, jako je ten Quetzalcoatlus nortropi, nebo třeba Hacegopteryx z Rumunska, Aramburgiania z Jordánska, opravdu rozpětí křídel přes 10 metrů, zhruba jako menší turistická letadla, jako takové ty Cessny třeba cestovní, byť samozřejmě mnohem lehčí. Odhaduje se hmotnost kolem nějakých 250, dokonce někdy přes 500 kilogramů. Je otázka, jestli něco víc než půltunového by se dokázalo opravdu vznést do vzduchu, ale každopádně to bylo to zdaleka největší a nejtěžší, co kdy, o čem víme, co kdy teda se aktivně vzneslo do vzduchu, tedy samozřejmě z říše organismu, a co opravdu dokázalo aktivně létat. Byl tady protipol, na druhou stranu známý ptakoještěry o velikosti vrabců dnešních, respektive s rozpětím křídel něco mezi 10 a 15 cm, byť to možná byla mláďata. Takovým nejmenším, jakoby asi dospělým exemplářem je možná Nemicolopterus čínský, který měl rozpětí křídel asi 4 metru, 25 cm. No i tak by si taková kočka domácí na takové potvůrce asi smosla poměrně ráda. Na druhou stranu, kdyby se objevil některý z těch obřích Asdarchidů se zobákem dlouhým až 3 metry, tak ten by si asi smosnul docela snadno na té kočce, takže opravdu ta velikostní a tvarová variabilita byla velká u těchto tvorů. No a konečně, co tady bylo objeveno u nás? V roce 1880 náhodně objevili tedy dělníci nejprve, kteří tam pracovali v jednom pískovcovém lomu v sedimentech takzvaného jizerského souvrství, to je Turon, stáří nějakých 92 milionů let, objevili takové rourovité kosti, některé už vyhodili, některé možná stihli jakoby rozbít, některé si odnesli domů jako takový suvenír, takovou kuriozitu. Naštěstí ta paní Tomková, krupařka z nedaleké Chocně, to jsme v takovém lůmku mezi Zářeckou Lhotou Chocně a Chocní, tak tahle paní tam vlastně šla kolem a věděla, že místní lékárník, pan Hlaváč z Chocně tedy, se zajímá o různé takovéto kuriozity, a tak vlastně mu to běžela rychle oznámit. No a on spěchal na to místo nálezu a podařilo se mu ještě zachránit několik kostí takhle, tuším, že asi 6 fragmentů vlastně jakoby přední končetiny.
které patřily tady ke křídelnímu aparátu menšího asi 1,5 metru, s rozpětím křídel teda zhruba 1,5 metru. Ptako ještě rád, menší velikosti, zřejmě ze skupiny Asdarchoidea, takže takovým vzdáleným příbuzným těch obrů, jako byl Quetzalcoatlus, akorát, že tady žil dříve, podstatně byl vývojově primitivnější a byl podstatně menší. Tady je můj vlastní snímek tam, jak vypadají teďka ty lomy a lůmky, které tam zbyly ještě mezi Chocní a Zářeckou Lhotou. Je to zase nedaleko poměrně tady Hradce Králové, nějakých asi 42 kilometrů, takže dá se to ujet i na kole případně. A to jsem také udělal, tohle je snímek už z roku 2008, tuším, taková byla tehdy ta situace. Zatím žádný jiný teda větší výzkum, jako většího rozsahu, pokud vím, tam neprobíhal. Takhle nějak teda ty lomy vypadají. Takže co pak následovalo, vidíte i v textu, vlastně právě zase se tu stáváme k osobě Antonína Friče, kterému ten František Hlaváč, ten lékárník vlastně zaslal ty kosti. Antonín Friče popsal jako kosti křídového zubatého praptáka a dal mu taky jméno Kretornis, křídový pták, Hlaváči, to druhové, jako poctu právě panu Hlaváčovi. No a považoval opravdu je za něco podobného těm takzvaně zubatým praptákům, kteří už byli tehdy známí ze Severní Ameriky. Old Neil Charles Marsh je tehdy popsal, jako byly ty rody Hesperornis a Hesperornis a Ichthyornis, které už byly tehdy známé. On si představoval, že se také jednalo o jakéhosi zubatého praptáka, který mohl být podobný, jakési, nebo byla taková asi zubatá obdoba labutí dnešních, tak vlastně rekonstruoval i kostru toho křídla. Teprve v roce 1905 po konzultaci s britským paleontologem Sealym změnil svůj názor a přejmenoval tenhle nález vlastně jako Ornithocheirus hlaváči. Nicméně Ornithocheirus je úplně jiný rod, do toho rozhodně ten český pták ještě nespadal. A v roce 2015 Boris Eckert, opět zmiňovaný, spolu s ruským paleontologem Alexejem Averianovem znovu vlastně popsali ten nález, zjistili, že opravdu je to samostatný rod a druh a tak trochu oživili to původní Fričovo jméno a dneska se opět jmenuje Kretornis hlaváči. Tady je teda ještě z místního muzea Chocenského fotka toho, té staré, už neplatné podoby, vlastně jakoby spojení těch křídelních kostí, které Frič tedy považoval ještě v té době za kosti ptáka, praptáka nějakého. Takže tohle je nález tedy českého, v uvozovkách teda českého ptakoještěra. Nějaké další nálezy, nějaké zuby někde zlomů u Pohlavech v severozápadních Čechách, které asi také patří k ptakoještěrům, by se daly zmínit, ale jinak nic nějak výrazně, co by jsme mohli teda považovat za skutečně jako něco, co by hodně teda přispělo k našim znalostem v ptakoještěrech na našem území. Takhle nějak tady mohlo vypadat, rozpětí křídel odhadováno na 1,5 až 1,6 metrů, takže mohlo to být nějaké mládě, ještě možná v dospělosti bylo větší, ale určitě to nebyl takový gigant, jako byli někteří ti obři, které známe, jak jsme se jmenovali z té Severní Ameriky, Rumunska nebo Jordánska třeba. Pak taky u nás žili velcí mořští plazy v době dinosaurů, v době druhohor, různí zástupci té skupiny plesiosaurů, byli to jak ti dlouhokrcí plesiosauři, tak i vlastně ti zástupci takových těch robustnějších, krátkokrké formy s těmi mohutnými lebkami, čili pliosauři, kteří žili na našem území v období pozdní jury i rané a začátku pozdní křídy. Tady ty nálezy jsou různé, většinou jsou poměrně fragmentární, jsou to spíše úlomky kostí, ale svědčí o tom, že tady ti mořští dravci, tady ti mořští predátoři u nás v poměrně velkém množství se vyskytovali. Tady ještě ti pliosauři, ve své době největší mořští dravci, kteří určitě do značné míry konkurovali žralokům tehdejším. Žraloci tehdy také byli velmi hojní, kretoxirína, mantely a podobné druhy kolem 5, 6, možná 8 metrů dlouhé byly na našem území v té době nebo v těch tehdejších našich mořích také velmi hojné. Takže to bylo velmi nebezpečné prostředí, kde by jen tak se někdo koupat asi nešel. No a
ke konci křídy, nebo řekněme tak zhruba od těch 95-90 milionů let před současností až do těch 660 milionů let do úplného konce křídy, existovaly na našem území, jakož i celosvětově, mosasauroidi, vlastně blízcí příbuzní varanů a hadů dnešních, kteří se výrazně přizpůsobili životu ve vodě, stali se z nich obří predátoři, v některých případech přes 15 metrů dlouzí, to teda ne na našem území, ale třeba v Holandsku, přímo Mosasaurus Hoffmanni, délka až přes 15 metrů, možná na konci 17, takže obrovští predátoři. Na našem území byla objevena například tento nádherný fragment čelisti v dolním újezdu u Litomyšle, v roce 1960 a některé další nálezy, zuby a podobně, které by mohly patřit rovněž mosasauroidům, ale většinou to jsou takové poměrně fragmentární, neúplně dobře zachované nálezy. Takhle mohli ti mosasauři vypadat. To byla skupina poměrně rozmanitá, co se týká tvarů ploutví, tvarů třeba hlavy a podobně. Specializovali se také na různé druhy potravy, někteří prokousávali schránky třeba amonitů a dalších mořských bezobratlých, jiní lovili ryby, jiní třeba ještě větší obratlovce, takže byla to poměrně rozmanitá skupina, významná skupina velkých mořských dravých plazů z konce období vlastně druhohora křídy. No a taky můžeme zabrousit rychle i do oblasti nebo do skupiny tedy ryb kostnatých, tak pak bychom mohli zmínit, zejména i proto, že taky je to nález jednoho mého dlouholetého známého kamaráda, dá se říci, Michala Matějky, který v roce 2002 objevil nedaleko svého bydliště u Šachova u Borohrádku vlastně roztříštěnou, dá se říci, nebo spíše fragmentovanou lebku fosilní tady té obří dravé ryby rodu Xyphactinus, která byla v podstatě globálně rozšířená v té době až kolem 6 metrů dosahovala délky. Některé exempláře známe ze Severní Ameriky byly objeveny dokonce udušené vlastně tím, jak se snažili pozřít jinou rybu tak velkou, že jim uvízla vrdle a zřejmě došlo k nějakému zalknutí, zadušení. Tak z našeho území byla objevena taková rozfragmentovaná lebka, kterou Boris Eckert z Národního muzea několik let slepoval, dával dohromady a v roce 2007 bylo v Porohrádku právě takové slavnostní odhalení, kterého jsem se také tehdy účastnil. No a víme tedy, že na našem území nežili jenom velcí draví plazy, ale také velké, dá se říci, obří dravé ryby v období pozdní křídy. No a na úplný závěr ještě si řekněme, že také u našich sousedů jsou poměrně početné nálezy dinosaurů i jiných druhohorních plazů. Úplně přeskočíme Německo, tam jich je poměrně hodně už dneska, taktéž v Rakousku. Na Slovensku nějaké ty nálezy právě třeba stater, Celurosaurichnus tatricus, stopy možná dravého dinosaura, objevené už v 70. letech minulého století. V Polsku tam už jich je mnohem víc. Třeba taková zajímavost jsou tady ty stopy z lokality Mlinárka ze Svatokřížských hor, kde ty stopy, jak jsou daleko od sebe, patřily nějakému srpodrápému dinosaurovi, možná příbuznému tomu slavnému velociraptorovi z Jurského parku. A podle takového toho slavného vzorečku R. McNeil Alexandra z roku 1976 britského přírodovědce bylo spočítáno, že tenhle dinosaurus pelášil pravděpodobně rychlostí kolem 50 km v hodině, a to na nějakém kluském bahnitém povrchu. To je mimochodem dosud nejvyšší známý údaj rychlostní pohybu dinosaura. Teď se mu teda začíná, nebo konkuruje mu nový objev ze začátku letošního roku z amerického Utahu, kde bylo spočítáno, že tam jeden menší teropod raně jurský běžel taky asi 47 až 49 km v hodině takovouhle rychlostí, takže to jsou zajímavé objevy. No a takovým ještě takovou, řekněme, perličkou na závěr, když ta přednáška je, tak říkajíc, pro klub českých skeptiků, tak si řekněme takovou zajímavou, trošku možná skeptickou, ale velmi, velmi teda řekl bych impozantní fakt. V roce 2006 byl popsán z lokality Contrevers, taková malá obec, taktéž ve Svatokřížských horách,
vlastně z jednoho balvanu, který tam byl objeven, byly tam veryté prostě petroglyfy, takové řekněme stopy nebo takové objekty veryté jakýmisi neznámými tedy tvůrci. Někdo by mohl říct, že to mohli vyrýt v 80. letech nějací výrostci, ale skutečně i podle archeologů to pravděpodobně je něco, co pochází možná až někde z neolitu nebo z doby bronzové, až někde po středověk, nějak v tomhle rozmezí. Neví se, co to je za styl výtvarný, neodpovídá to údajně žádnému stylu od nikud jinud z Evropy. Spíše se to podobá nějakým severoamerickým záležitostem od třeba indiánů kmene Hopi a podobně, ale to respektive předkům těch indiánů, ale to už bychom zabíhali daleko. Co je zajímavé, ono to přímo údajně odkazuje k jedné stopě dinosauří tří prsté, která tam byla otištěná někdy v období jury, je to jakýsi mojený sauropus, ichnorod nějakého vývojově primitivního takového obrněného dinosaura, prostě tyreofora. No a mohlo se jednat o to, že ti tvůrci mohli považovat ty stopy těch dinosaurů za symboliku jakýchsi nečistých sil, jakéhosi ďábla, který tam prošel, prostě nějakého zle naladěného zástupce těch nadpozemských sil. No a to, co tam vyrili, tak jsou takové postavičky jakoby s rohy, takže vypadá to jako jacísi čarti a mohlo by to souviset s nějakou touhle dávnou mytologií spojenou s těmi právě ďábly a možná nějaké okultní rituály dávné se v těch oblastech odehrávaly. Takže to je zajímavé, dokonce to vstoupilo i do romantické literatury. Adam Mickiewicz v roce 1820 psal o Mefistofelovi s kuřecími pařáty, čili ne s kopytem, ale s těmi tříprstými jakoby nohami, a to také odkazovalo tady k těm nálezům těch tříprstých stop. Takže vidíme, že opravdu u našich sousedů geograficky velmi k nám blízko i takovéhle objevy máme, a vlastně, že ty skameněliny a paleontologie obecně a takové ty předvědecké objevy spolu často mnohdy velmi úzce souvisí, protínají se a ty paralely jsou pak velmi zajímavé. Pohledem na rekonstrukci toho českého, to je první stopy objevené u Červeného kostelce v 90. letech a jejího původce pravděpodobného v podání Petra Modlitby, tentokrát vám děkuji za pozornost. Na úplný závěr si dovolím tady ještě malinko sebepropagačně trapně, ale skutečně, kdyby někoho to zajímalo více, tak si dovolím odkázat na svou webovou stránku, která tak nějak zpracovává ty novinky, zejména co se týká dinosaurů, skutečně tak nějak ve větším detailu, takže pokud byste měli zájem, najdete tam víc informací. No a mnohokrát jsem tady zmiňoval Dana Madžu, mého kamaráda, který tady se hodně zasloužil o českou paleontologii, zejména teda ve vztahu k těm dinosaurům a jejich nálezům, tak právě s ním jsme založili v roce 2018 tuto webovou stránku pravěk.info. Opět, kdyby máme i Facebook, Twitter, kdyby vás to zajímalo, není problém, dneska snadno vlastně pomocí vyhledávače najdete obě stránky, můžete tam zjistit opět nějaké novinky, zajímavosti a podobně. No a úplně poslední slide, který tady mám, tak kdyby vás jak ta protopaleontologie, geomytologie, historie objevů dinosaurů, dinosauři v Čechách přímo na našem území, kdyby vás to více zajímalo, tak si dovolím odkázat na svoji literární tvorbu, kde tady jsou většina těch mých knížek, které mi vyšly za uplynulých zhruba 12 let. Takže opět, pokud byste měli zájem v knihkupectvích nebo v knihovnách, už teď spíš ty starší tituly můžete objevit a dohledat. Takže já ještě jednou děkuji za pozornost, vracím zpátky na ten poslední slide a myslím, že máme, trošku jsme přetáhli, tak nebudu už zdržovat, a pokud máme nějaké dotazy, tak velmi rád je v rámci svých možností se pokusím zodpovědět. Tak, já především děkuji za velmi zajímavou přednášku. Taky děkuji za pozornost. Možná můžeme teďka už ukončit to sdílení. Jestli to půjde, samozřejmě. Už mám rovnou končit? Už tam tu prezentaci nemusíme nechávat, aby se tam byl vidět vy chvíli třeba. Jo, takže ukončit jenom prezentaci, nebo... Jo, ukončit to sdílení bych dal.
Jo, dobře. Ano, ano, hned jdu na to. Pokusím se. Tak. Jo, už se tam vidět, výborně. Tak, je to lepší takhle, ano. Dobře. A ještě bych vám měl říct, že ve chvíli největšího zájmu, což bylo před chvíli, tak tady bylo zhruba 90 lidí připojených. To je hezký, to jsem rád, to mě těší, to je slušný počet. Tak a ještě než se pustíme do diskuze, tak já si jenom stručně dovolím zopakovat pozvánky na příští přednášky, protože na začátku jsme trošku spěchali, takže v úterý vystoupí Jakub Velímský z katedry geofyziky Matematicko-fyzikální fakulty. Přednáška bude se jmenovat o velkém magnetu zemském, takže tady to evokuje to téma zemského magnetismu. No a potom za týden bude mluvit Daniel Dražan z České vakcinologické společnosti a budeme se bavit o covidových vakcínách. Takže tolik tady k příštím přednáškám. No a teďka už přejdeme na dotazy, takže já si dovolím položit rovnou první otázku. Pokud je tak nejisté datování pískovce z Červeného Kostelce, nebylo by možné ji datovat aspoň přibližně radiometricky? Určitě pokusy o to byly. Tady bych odkázal případně na Martina Košťáka, paleontologa z Ústavu geologie a paleontologie, který se tímhle přímo zabýval. Není problém na něj sehnat kontakty, mail, myslím, že i telefon do jeho pracovny. On myslím, že právě radiometricky se pokoušel, nebo respektive zkoušeli i jiné druhy. Já se přiznám, že nejsem zase odborník na metody datování, jak už ty radiometrické a další. Nicméně, pokud vím, tak se ukázalo, že skutečně je to problémové. Ty odhady, takové ty nejpřesnější, o kterých vím, tak jsou někde kolem asi 215 milionů let, že by to mělo být. Každopádně by to měl být ten pozdní trias a tomu odpovídá v podstatě i paleontologicky jakoby tím, co tam bylo objeveno. Jo, ať už to jsou ty stopy těch dinosaurů, respektive dinosauromorfů, nebo nějaké další ichnofosílie a nějaké i drobné pozůstatky vegetace, nevím, jestli nějaké palinomorfy a podobně tam byly objeveny. To by zase byl dotaz možná na Jakuba Sakalu, rovněž teda z Ústavu geologie a paleontologie, který tam opravdu teda zkoumal tu lokalitu docela zevrubně. A já myslím, že v podstatě nepanují pochyby o tom, že to je skutečně teda ta perioda triasová, je jisté, že to není nic mladšího ani nic staršího, takže pro nás je podstatné, nebo pro tuhle přednášku, že máme k dispozici otisky teda fosilních stop, čili ichnofosílie dinosaurů z období triasu. Děkuji. Já si tady dovolím jenom přečíst poznámku od kolegyně spoluorganizátorky k tomu k té přírodovědecké fakultě. Tak ona píše, přírodovědecká fakulta UK je momentálně uzavřená pro všechny, včetně studentů a zaměstnanců, pro mě lidí nezbytných pro chod fakulty a jednotlivých kateder. Takže s návštěvou muzea raději posečkejte, ale jinak doporučuji. Já přiznám se, nejsem nijak spojen profesně ani jinak s Univerzitou Karlovou, takže jsem rád, že takhle někdo, kdo přímo je odtamtud, to mohl potvrdit, ale jsem taky rád, že se shodneme na tom, že stojí to Chlupáčovo muzeum historie země za návštěvu, je to opravdu krásné. Je to sice taková relativně menší expozice, ale je toho tam hrozně moc, je to nabité jako krásnými exponáty, dokonce jsou tam třeba i meteority a podobné věci, takže opravdu doporučuji tam zajít. No. Tak a další otázka. Je pravda, že dělení dinosaurů na plazopánve a ptakopánve se zhroutilo? Děkuji za dotaz. No, ano, to je narážka na tu studii kontroverzní z roku 2017 Barnett al, kde znovu se uživil klad Ornithoscelida a vlastně přeházely se tam ty jednotlivé vývojové vazby mezi dinosaury a to dosti drastickým způsobem.
Je to otázka. Já se všemi lidmi, co jsem mluvil, kteří jako k tomu mají co říci u nás i v zahraničí, tak jsou hodně, řekl bych, rezervovaní tady k těm novým vývodům. Ono to není úplný jakoby nesmysl, není to něco, co by se dalo mávnutím ruky odhodit. Oni proto měli velmi dobré jaksi důvody pro tady tu revizi, ti autoři, protože opravdu udělali velmi podrobnou filogenetickou analýzu s obrovským množstvím vstupních dat anatomických, které posuzovali, porovnávali, udělali jako velký kus práce, to určitě, ale osobně to vnímám spíš tak, že se jednalo, nebo je to spíš takový příspěvek k té problematice v tom smyslu, že je potřeba dále zkoumat, dále ověřovat, dále hledat formy, které ještě neznáme, ty starší vývojové formy, hlavně vývojové formy těch ptakopánových dinosaurů, protože pořád se nemůžou věci shodnout ani na tom, jestli Pisanosaurus mrtý, starý zhruba 228 milionů let, celých 230, což podle některých paleontologů je nejstarší známý ptakopánový dinosaurus, zástupce té skupiny Ornithischia, podle jiných ne. Dokonce se nám do toho motají i silesauridi, jakožto možní přímí předci, ze kterých měli samostatně vzniknout třeba ti ptakopánví podle některých studií, takže je v tom teďka obrovský zmatek, ale řekl bych, že převažuje ještě pořád takové to tradicionalistické pojetí. Nedávno byla zrovna publikována studie, podle které Pisanosaurus právě skutečně je nepochybně nejstarším, nejbazálnějším, nejranějším, nejarchaičtějším zástupcem těch ptakopánových a dá se najít na něj i jakoby vývojové vazby pak u těch nejmladších jurských rodů, jako je třeba Lakintasaura a tak dále. Takže abych to zkrátil, spíše bych stále byl spíše stále prostě setrvávám na té pozici té tradiční síliho, toho tradičního síliho rozdělení z těch 70. 80. let 19. století, ale s tím, že je potřeba určitě dále v tomhle směru bádat, dále o tom diskutovat a být na pozoru před nějakými příliš jako zkostnatělými stanovisky. Děkuji. A další otázka. Jak je možné ty kosti, které často na sobě ani nemají moc výčnělků, poskládat k sobě? Tak to je hezká otázka, hezký dotaz. No, my máme, nebo existuje něco, čemu říkáme komparativní srovnávací anatomie, kdy tedy v podstatě máme nějaký soubor relativně kompletních koster, ze kterých můžeme odvozovat, jak k sobě pasovaly kosti, které třeba nejsou tak dobře dochované, není jich tolik, jsou izolované, fragmentární. Když máme kosti příbuzných tvorů, kteří víme, že vývojově souviseli s tím nějakým naším nálezem, který chceme rekonstruovat, tak je můžeme použít a můžeme se podívat, jak k sobě zapadají ty kloubní plochy jednotlivé, jak na sebe nasedají obratle, žebra třeba, jak nasedají na tu hrudní část páteře a podobně. A když máme třeba jenom několik těch úlomků kostí, tak nebo nějaké fragmenty, tak je můžeme porovnávat s kompletnějšími vzorky příbuzných druhů, kterých víme, jak zapadají do toho celkového rámce toho skeletu. No a zkrátka, běžný člověk, který není jaksi trénován v tomto směru, tak samozřejmě mu to může připadat zvláštní až nemožné, ale zkušení experti na tu svou danou oblast, zkušení paleontologové dokážou, myslím si, velmi, velmi zdatně opravdu i z drobných fragmentů těch kostí vyčíst, o jakou kost se jedná, kam zapadá do dané části té kostry toho daného tvora a třeba i v jaké ten tvor byl kondici, jak byl starý a podobně, spousta různých detailů. Dneska už navíc jsou i takové ty vyspělé metody, kdy se to dá rozříznout a nebo projet přímo nějakým počítačovým tomografem, synchrotron použít a podobně. A dá se z toho vydupat tolik informací, o kterých se ani nezdálo předkům našim nebo těm minulým generacím paleontologů. Takový Antonín Fridž by byl naprosto šokován, kdyby věděl, co dneska už dokáží paleontologové vyčíst z dinosauřích kostí.
Takže lze to, ale je to samozřejmě limitované, pokud ta kost je hodně zvětralá, poškozená, nebo byla vytržena z toho geologického kontextu a stratigrafického, prostě není v té vrstvě původní, kde byla, nevíme, kde byla uložena, v jaké části toho souvrství a no, tak dále, tak je to pak hrozně, hrozně málo, co toho můžeme s jistotou říci a tam jako takové zázraky neumí opravdu ani ta moderní věda, aby z takovýchhle nějakých drobných jako dostatečně vypovídajících údajů bylo možné něco jako zásadního vyvozovat. Děkuji. Tak a další divák se ptá, zda je někde k vidění stopa nalezená v pražské botanické zahradě. Ano, děkuji za dotaz. Je přímo, pokud vím, tak je přímo v expozici, jako stálá součást expozice toho muzea historie země, Chlupáčova muzea historie země na Albertově. Aspoň já jsem ji tam teda viděl, když jsem si ji tam fotil před pár lety, takže myslím, že by tam měla být. Děkuji. Další otázka. Má smysl bádat po fosilích dinosaurů na našem území aktivně? Pokud ano, tak kde? No, to je taky velmi dobrá otázka. Já už jsem říkal v průběhu té přednášky, že v drtivé většině případů to je dílo náhody. Ty objevy, že opravdu těžko se naplánuje nějaká expedice velkoplošná, která by mohla mít ambici, že opravdu teda půjdeme do terénu a třeba za pár dní, nebo dokonce ještě ten den něco objevíme. To je možné v Badlands Montaně, to je možné v poušti Gobi, to je možné v Patagonii argentinské, ale opravdu ve střední Evropě, zejména pak v České republice, asi nikoliv. To neznamená, že není šance, že by něco bylo ještě objeveno. Je možné, že nějaké další objevy přijdou, jsou na obzoru. Třeba přímo v tom lomu 9 křížů ještě bylo identifikováno několik dalších otisků, které by možná mohly představovat další stopy dinosaurů nebo nějakých dinosauromorfů. Pokud, co se týká teda té druhé části otázky, pokud byste chtěli se jít podívat, nevím, jestli se dotazuje pán nebo paní, nevím, jestli mám říct chtěl nebo chtěla, jít zapátrat tedy po skamenělinách dinosaurů, no tak zase velká pravděpodobnost není, že uspějete, ale například nějaké sedimenty terestrické jurského stáří jsou třeba v jižních Čechách, určitě v okolí toho Brna stále je možnost, že by nějaké další fosílie nějakých těch příbřežních forem těch pozdnějurských dinosaurů se mohly objevit. To samé v okolí třeba té Kutné hory nebo obecně, jak je Česká křídová pánev, tak tady zejména takové ty východní, severovýchodní Čechy, tak jsou lokality, kde jsou objevovány zejména fosílie těch tady mořských forem tehdejšího života, různé zuby žraloků, občas i nějakých těch mořských plazů. Kdyby dotyčný tazatel měl obrovské štěstí, tak teoreticky určitě není naprosto nemožné, že by nějakou fosilii dinosaura tam neobjevil, ale opravdu nejde to dělat jako no, pojmout jako nějakou plánovanou expedici, která by měla v tomhle směru jako mít ambice teda uspět s nějakou vysokou mírou pravděpodobnosti. Děkuji. Další otázka je, zda dinosauři žili i v zimních klimatických podmínkách, tedy ještě respektive zda tam žili velcí dinosauři. To je taktéž pěkná otázka. Ano, žili ve vysokých nadmořských podmínkách, tedy to nevíme. Ono jde hlavně o to, že je možné, že existovali nějací vysokohorští dinosauři, ale jejich skameněliny bohužel asi nikdy neobjevíme, protože vysokohorské prostředí je takové, ve kterém prakticky nic nemá šanci fosilizovat. Takže o těch dinosaurech se zřejmě nikdy nic nedozvíme, o takových, kteří žili někde vysoko třeba v horách, ale v době teda druhor, ale
Co se týká vyšších zeměpisných poloh, těch vyšších zeměpisných šířek, tak to ano, a to jak na severu, tak na jihu. Například v Antarktidě už bylo objeveno 5 nebo 6 myslím, rodů dinosaurů, většinou teda menších, často měly takové třeba velké očnice, aby dobře zvládali vlastně to šero těch polárních nocí. Pravděpodobně byly opeření, endotermní, udržovali si stálou tělesnou teplotu. Antarktida nebyla v období druhohor tak ledovým kontinentem jako dnes, dokonce tam byly lesy, velké lesní porosty. Mohlo tam být podnebí asi takové, jako je dnes, no řekněme v dnešní Skandinávii třeba, takže byl tam mráz v zimním období určitě, byl tam leta sníh, s tím se ti dinosauři museli vypořádat, ale nebylo to tak extrémní jako dnes. Oni samozřejmě třeba ty ledovcové čepičky vůbec neexistovaly v období křídy, protože celkově bylo mnohem tepleji. Takže třeba i na území Aljašky nalézáme fosílie dinosaurů, třeba takové sourství Prince Creek. Tam byl objeven třeba i příbuzný tyrannosaura Nanuk Tyrannus Hoaglandi, což byl takový asi 5 metrů dlouhý tyrannosaurid, taková v podstatě zmenšená verze tyrannosaura. Žil teda asi od 3 miliony let dříve než ten tyrannosaurus, o něco jižněji. A ty žili už za polárním kruhem, tehdejším severním. Stejně tak ti dinosauři z lokality Dinosaur Cove ve státě Victoria na jihu Austrálie. Ta tehdy byla rovněž za jižním polárním kruhem, teda naopak za tím jižním, ale taky za polárním kruhem. Na dálném východě třeba sousedství Kakanaut na území východu dnešní Ruské federace, taktéž za polárním kruhem, takže opravdu těch lokalit je hodně, ve kterých už byly objeveni tihle dinosauři snášející velmi nízké teploty. No a konec konců třeba i v Číně v období rané křídy před nějakými 125 miliony lety byly taktéž podmínky, kdy průměrná teplota byla někde kolem asi 8 stupňů, tuším 8 až 10 stupňů nad nulou, což zhruba odpovídá tady dnes našemu mírnému pásu, takže taktéž tam v zimě muselo sněžit, mrznout a poměrně, přesto tam poměrně bohatá teda fauna dinosauří přebývala. Takže ano, měli dinosauři adaptace na to, aby vydrželi, přetrvali nebo zvládli i pobyt v těchto stížených podmínkách. Dokonce možná někteří i přebývali v jakýchsi podzemních norách, doupatech. Teďka jeden loňský objev jednoho ornitopodního dinosaura z Číny právě ukazuje, že tihle dinosauři mohli dokonce snad možná přezimovat, hibernovat v nějakých podzemních norách. Děkuji. Tady je na to navazující otázka, takže k těm předchozím se vrátím, to se nebojte. Tak, a ta otázka zní, dinosauři tedy nebyli studenokrevní? Je to trošku jako složitější, ano, určitě nebyli studenokrevní ve smyslu dnešních plazů, dnešních krokodýlů, ještěrů, želv a podobně. Ovšem, není to tak, že by všichni byli teplokrevní, že by jejich tělesná teplota byla vysoká, řekněme, nad těch 630 stupňů a že by jakoby neustále aktivně regulovali jejich organismus. Je pravda, že byly zkoumány izotopy některých prvků ve fosílích některých dinosaurů, třeba tyrannosaurů, které ukázaly, že skutečně taková ta jádrová teplota toho jejich těla, toho trupu, byla tuším někde kolem 38 stupňů, ještě o něco vyšší, než je třeba u nás. To samé u některých menších teropodů, to samé u některých ornitopodů a podobně. Třeba u sauropodů se ale pravděpodobně uplatňoval jev, kterém říkáme gigantotermie. Když to řeknu zjednodušeně, oni byli tak velcí, měli tak ohromný objem těla a tak velký poměr právě toho objemu těla vůči jeho povrchu, že vlastně nevyzářili to svoje tělesné teplo do okolí, tak rychle zůstali i v nějakém chladnějším období, třeba v průběhu noci, zůstali jakoby zahřátí, prostě to teplo z nich nevyprchalo tak rychle a to jim stačilo, takže nepotřebovali třeba přijímat o to více potravy, která by jimž teda tím metabolickým zpracováním by vznikalo, nebo mohli udržovat to svoje tělesné teplo dlouhodobě. Takže byly tam různé fyziologické
jak to říci, fígle, kterými někteří ti dinosauři možná obcházeli tady tu nutnost toho neustálého udržování stálé tělní teploty a mohla tam pomáhat trošku ta fyzika, ta biomechanika, ale určitě třeba ti opeření, drobní teropodi, ti přímí předkové ptáku, ti měli nepochybně teda velmi výkonný bazální metabolismus, vysokou asi to jakoby tělesnou teplotu, kterou si udržovali a tam konec konců to je srovnatelné, nebo můžeme se podívat na dnešní ptáky, že, kterých někdy ta teplota je kolem 40 stupňů Celsia nebo i nad, což už u nás je prudká horečka a tam není pochyb o tom, že to je ta extrémně jaksi výkonný metabolismus, který tam u nich funguje. Děkuji. Další otázka. Jak se změnilo poznání o dinosaurech od filmu Karla Zabana Cesta do pravěku? No ohromně. To by se dalo povídat, samostatná přednáška by se dala na to udělat. To máme víc než 60 let, tuším 660 let letos, 1955 byla ta premiéra. Změnilo se skoro všechno, protože Cesta do pravěku byla premiéru v době, kdy ještě platil takový ten starý, zastaralý pohled na dinosaury, jako na ty studenokrevné pomalé plazy, kteří se nebyli moc pohybliví, vláčeli se v podstatě tou krajinou tropickou a jakmile se změnily podmínky a nějakým způsobem nevyhovovali jim, tak prostě byli odsouzeni k vyhynutí. To už dávno neplatí. Už v 60. letech minulého století byl objeven dinosaurus, který dostal jméno Deinonychus antiropus a paleontolog americký John H. Ostrom ho zkoumal, zjistil, že ta kostra jeho mnohem více se podobá kostře dnešních ptáků než plazů a že to bylo nesmírně aktivní, dynamické zvíře, rychle se pohybující. No a v podstatě pak začíná takzvaná dinosauří renesance, taková malá vědecká revoluce, která v podstatě takový jeden první vrchol její byl, když do kin přišel Jurský park, protože ten byl takovým prvním završením, kdy se prostě drastickým způsobem změnil pohled na dinosaury, z těch neúspěšných studenokrevných pomalých plazů byly najednou aktivní, rychle se pohybující, tvorové, velmi úspěšní ve svých ekosystémech, kteří ovládali pevniny naší planety po neuvěřitelně dlouhou dobu a tak dále. To všechno platí. Je pravda, že občas to trošku i přestřelili takový ti vyznavači té dinosauří renesance, třeba hlavně v těch 70. a 80. letech, takový Robert Becker, slavný americký paleontolog, ten třeba předpokládal, že dospělý tyrannosaurus několika tunový dokázal běhat až rychlosti někde přes 70 km v hodině, nebo že ti obří sauropodní dinosauři dlouhokrcí rodili živá mláďata, o která se pak starali a tak dále. To víme, že už není pravda, nic z toho. Ale nicméně ten celkový obraz dinosaurů jakožto úspěšných, rozšířených, aktivních tvorů, relativně i inteligentních, minimálně na poměry druhohor, velmi inteligentních, ten stále platí a nejenom, že teda platí, ale stále jsou pro něj nacházeny další doklady a dneska už je naprosto nevyvratitelný. Stejně jako třeba to, že ptáci jsou přímými potomky dinosaurů, ba podle moderní systematiky to vlastně jsou žijící dinosauři. Takže dinosauři ani nevyhynuli, stále tady s námi jsou něco mezi 10 a 18 tisíci druhy odhadovanými a de facto tak představují jednu z nejúspěšnějších skupin obratlovců, jaká se kdy vyvinula. Děkuji. Další otázka. Chci se zeptat, kde je nejvyšší šance, že objevím nového dinosaura? No, to je dobrá otázka, ale nevím, jestli potěším, protože to jsou tak ty tisíce kilometrů daleko. Kdy jako úplně největší šance by byla právě některé ty lokality v Číně, ve Spojených státech, v Argentíně, v Kanadě, v Mongolsku. Co se týká Evropy, tak jich Velké Británie, Pyreneje, dejme tomu na pomezí Španělská Francie, něco v jižní Francii trochu. Co se týká té střední a východní Evropy, když jdeme blíž k nám,
tak to je hlavně no, Německo, Rakousko, dejme tomu sever Itálie, občas něco málo. Pak pokud ty stopy dinosauří by stačily, tak určitě i to Polsko, hlavně takové to centrální Polsko, Svatokřížské hory, ale třeba i na jihu Polska, na lokalitě Krašijův, což je nedaleko Opole, no Opolí teda správně, z města s Slezském vojvodství, si to říkám správně, to je jenom asi 200 kilometrů tady od Hradce Králové, nevím jak daleko od Tazatele, ale to není tak daleko a tam třeba byli objeveni přímo ti silesauři, což nejsou přímo dinosauři, ale jsou to jejich velmi blízcí příbuzní, takže třeba i tam by něco mohlo být objeveno. Děkuji. Další otázka. Je známo, že by si nějaký dinosauři stavili něco jako hnízda nebo třeba úkryty? Ano, tak já už jsem se k tomu dostal v rámci té otázky na to, jestli snášeli tu zimu. Už v roce 2007 byla ze severoamerické Montany popsána, nebo byl tam objeven, vlastně takový zajímavý nález dinosaurus, který dostal jméno Oryctodromeus cubicularis, něco jako kopající běžec z nory v překladu. A to byl malý ornitopodní dinosaurus, dlouhý asi 2 metry, kde teda byl jeden dospělý, právě ten asi dvoumetrový, a pak dvě mláďata, taková odrostlejší, asi 1,2 metru dlouhá. No a ti byli objeveni v takovém jako zvláštním výlitku sedimentu, který opravdu by odpovídal tvarově nějaké noře podzemní, takové mělké, teď nevím přesně, kolik metrů to mělo na délku, moc ne, ale byla taková pravděpodobně podzemní nora, kdysi dávno, před asi 95 miliony lety, kdy ten dinosaurus žil. A to byl takový první doklad toho, že možná někteří dinosauři ty nory hrabali. Pak v roce 2009 něco podobného bylo objeveno taky v Austrálii, a jak už jsem říkal, teďka v loni 2020 byl objeven nový dinosaurus čínský, který byl objeven rovněž v jakési noře, podobně možná příbuzný, vzdálený příbuzný toho Oryctodromea, i když asi o 30 milionů let starší, a ten před těmi asi 125 miliony lety taktéž byl vlastně zasypán, tak zahynul, že byl zasypán jemným sopečným prachem a popelem, který padal při nějaké velké erupci nedalekého vulkánu a zřejmě zasypal právě tu noru tady toho dinosaura. Tam byly dokonce dva exempláře objeveny a jsou v podstatě kompletní téměř, dá se říct, to je úplně nádherná kvalita zachování. Oni to jsou ty takzvané Lagerstätte, taková ta jeholská biota v Číně známá. Takže ano, je několik takových objevů a myslím si, že budou do budoucna přibývat a že se ukáže, že asi mnozí dinosauři skutečně něco takového dokázali. Děkuji. Další otázka, trošku spekulativní, tak se na to nebude vadit. Po nárazu asteroidu mohla být vyvržena mrtvá těla dinosauru do okolního vesmíru a ta vrzecky mohla dopadnout až na měsíc. Je to pouze spekulace, nebo se touto možností někdo seriózně zabývá? Ano, s tím jsem se nedávno někde taky setkal, tady s tou informací, myslím, že na nějakém webu to bylo a někdo to někde ještě pak v nějakých médiích se to objevilo. No, každopádně, takto. Je pravda, že po dopadu té planetky na konci křídy některé ty targetové, ty cílové horniny byly vystřeleny doslova z místa toho dopadu takovou rychlostí, že překonali tedy tu rychlost, kterou potřebovali, což je asi 11,2 km za sekundu, jestli se nepletu, aby byly vyvrženy, aby opustili prostě jaksi atmosféru naší planety a překonali tu gravitační sílu naší planety a skutečně se stali takovými osamělými poutníky sluneční soustavou, kde teda nadále obíhají kolem slunce po svých vlastních dráhách, jako takové kusy hmoty přetavené a opět teda stuhlé. Některé z nich mohly dopadnout skutečně i na měsíc, to je pravda, některé
části, těžko říct, v jakých velikostí a tvarů a složení a podobně přesného, ale je to tak, že skutečně části té zemské kůry byly vyvrženy, přetaveny a vyvrženy do vesmíru, opustily opravdu, nebo prostě oprostily se od té zemské gravitace natolik, že odletěly pryč a je možné, že se některé z nich že doletěly opravdu na měsíc, možná dokonce až na Mars, to opravdu to můžeme spekulovat už jak chceme. Trošku mám problém s tím, že jako těla dinosaurů nebo nějaké i zkameněliny dinosaurů, to je asi nesmysl, protože pakliže byly takovou rychlostí ten materiál, ta hmota vyvržena, tak rozhodně nemohlo jít o ať už těla, kosti, nebo třeba ani ty skameněliny dinosauří, to by samozřejmě se přetavilo v podstatě a nebo vypařilo dokonce i v té atmosféře. Něco, co kdysi bývalo dinosaurem a teď to bylo jako spečeno do té přetavené hmoty, to teoreticky mohlo opustit Zemi a třeba i dopadnout na měsíci, ale rozhodně bych tomu neříkal jako těla dinosauru. To je teda hodně, hodně přehnané. Děkuji. Já se chci zeptat jenom, jsme tady už 2 hodiny, tak jestli máme čas ještě na pár dotazů, nebo jestli už bychom měli skončit. Ještě může, tak jestli třeba můžeme dát 3 dotazy, tak myslím, že to bude tak asi odpovídat. Dobře. Tak, co tu máme dál? Třeba, jaký je základní diakritický znak oddělující dinosaury od ostatních plazů? Jsou známí prvohorní předchůdci dinosauří linie? To je velmi, velmi zajímavý, pěkný dotaz. To je taková základní řekněme, sestava těch znaků je dobře známá, v podstatě se nemění už po víc než století a souvisí hlavně s některými znaky, zejména té sakrální části páteře, to znamená na těch křížových obratlech, jejich růstu, jejich počtu. Je tam třeba perforovaná vlastně jamka kyčelní, takzvané acetabulum. Je to určitý tvar, třeba výrůstky na vnitřní části stehenních kostí a podobně. Samozřejmě na lebce bychom taky našli ty znaky, ale ty často druhotně u nějakých třeba pokročilých vývojových skupin jsou už jaksi nějakým způsobem dalším vývojem prostě pozměněny, což jsou třeba některé ty preorbitální otvory lebce a tak dále. U těch vysoce teda specializovaných forem, jako jsou třeba oviraptorosauři, tam už může dojít k tomu, že některé ty původní, ty ancestrální znaky nejsou už tak třeba znatelné a ty synapomorfie, ty sdílené odvozené znaky rovněž určitým způsobem nemusí být už tolik diagnostické. Ale to není problém, protože u těch daných skupin se to ví a mohou jiné soubory znaků být brány takto v potaz. Co se týká těch prvohorních předků dinosaurů, teda ancestrální linie, no tak byly to samozřejmě archosauromorfové, zástupci toho kladu archosauromorfních plazů, takzvaných vládnoucích plazů, což je ta linie, která nevyhynula, protože dneska ji zastupují nejenom ti ptáci, jakožto potomci dinosaurů přímí, ale třeba taky krokodýly, že stále existující, takže to je stále teda početná existující skupina, no a samozřejmě jsou tam ještě vývojové vazby na další plazy. Nějakého přímého předka dinosaurů bychom určitě mohli odhalit už mezi těmi dinosauromorfy, které teda známe v podstatě od nejstaršího triasu, no, spíš teda od toho středního triasu, ale on tam není moc velký rozdíl mezi tím raným triasem, ten začíná těch 252 milionů, a středním triasem, ten začíná, jestli se nepletu, už někde před asi 247 miliony lety, či tak nějak, několik vlastně milionů let, ten jakoby, ta první fáze toho triasu, to je v podstatě ta doba, kdy se zpamatovává svět globálně z té největší katastrofy, z toho takzvaného Great Dying, velkého vymírání. A tak ty nejstarší, jako už prokazatelné předky nebo blízké příbuzné dinosauru bychom našli mezi tady těmi dinosauromorfy. Z konkrétních teda rodů jsou to třeba Nyasasaurus Paringtony a Asilisaurus Kongwe, což je
Ten Asilisaurus je Silesaurid, zatímco ten Nyasasaurus, tam to není úplně ještě jasné, to je prostě nějaký dinosauriform, už poměrně pokročilý. Dokonce by to mohl být už nejstarší dinosaurus známý, to zatím na tom se neshodnou vědci. A stáří tam je někde kolem 243 milionů let. Je to to souvrství Mandabec z území dnešní Tanzánie. Takže tam teprve by se bylo možné najít opravdu ty nejstarší prokazatelné, když ne předky, tak opravdu už hodně blízké příbuzné pravých dinosaurů. Děkuji. Další otázka. Existují nějaké skamenělé obtisky povrchu kůže dinosaurů? Ano, taky jsem to zmiňoval, že existují v průběhu přednášky, je jich čím dál více, dneska už jich jsou, jestli ne stovky, tak určitě desítky řádově takových jaksi vzácných skamenělin, ale v různé kvalitě zachování, některé jsou dokonce částečně jakoby třírozměrné, což je třeba případ otisků kůže takzvané dinosauří mumie, které se přezdívá Dakota, protože byla objevena v severní Dakotě a je to mumie kachnozobého dinosaura rodu Edmontosaurus. To byl takový rozšířený rod, pozdně křídový kachnozobého dinosaura. A u té Dakoty opravdu je krásně vidět textura té kůže, takové ty hrbolky, jako ty tuberkuly, řekněme, které tvoří vlastně povrch toho nebo teda byla to ta kůže, povrch té kůže a vůbec teda toho těla dinosauřího. A v podstatě by nám to připadalo asi jako, když se dotýkáme kůže nějakých velkých dnešních zvířat, jak jsem dříve říkal, tlustokošci a tak dále, to už dneska samozřejmě se nepoužívá, jako jsou třeba sloni, nosorožci, hroši a podobně. I když u hrochu tam je to trošku pozměněné samozřejmě i v rámci toho jejich životního stylu semiakvatického, ale u většiny dinosaurů je ta kůže skutečně pravděpodobně byla hladká, suchá, tvořená takovými drobnými hrbolky různého tvaru, různého uspořádání. Dokonce už třeba známe i otisky kůže Tyrannosaura, to přímo toho nejslavnějšího dinosaura, druhu Tyrannosaurus rex, objevené v roce 2002 u fosílie, která má přezdívku Y-Rex, YTVY-Rex, dneska je v Dallaském muzeu, kde tady je to exponát, který představuje takového menšího zástupce Tyrannosaura a ty otisky kůže byly objeveny na několika místech těla, na vlastně krku, na bázi, na jakoby té dorzální straně krku, na dole někde, teď nevím přesně, někde asi nad kyčelní oblastí, nebo teda jakoby v té pánevní oblasti nad kyčlí a myslím, že taky někde u torza, u trupu. Zajímavé je, že tam nebylo objeveno žádné opeření, žádné náznaky toho, že by tam kdysi nějaké třeba protopeří bylo, ale je otázka, jestli by se vůbec dochovalo v těch horninách toho souvrství, které nepatří mezi ty lágrštete takzvané, ty dobře zachovávající jednozrnné sedimenty. Což nám ukazuje, že třeba ti tyrannosauři asi nebyli opeření na celém těle, že mohli být opeření na částech těla, ale určitě to nebyl živočich, který by vypadal jako takový obrovský vrabec, jako taková koule pernatá nebo něco podobného. Takže ano, známe typy nebo otisky kůže od různých teda skupin dinosaurů a u těch, kteří nebyli opeření, tak většinou by nám připadala asi jako kůže buď dnešních krokodýlů, nebo třeba právě těch slonů. Děkuji. A tady poslední otázka. Díky za zajímavou přednášku. Co očekáváte za vývoj v blízké budoucnosti v paleontologii dinosaurů? To mohou přinést například nové analytické metody? Dá se říci, ano. Tak to se dá rozdělit na takové dvě kategorie. Ta první by byla výzkum v terénu přímo a nějaká dejme tomu preparace laboratorní, příprava těch jakoby teda fosilních exemplářů pro výzkum. A druhá kategorie by byl ten samotný výzkum a pokroky v právě metodice toho výzkumu. Co se týká té první skupiny, tak samozřejmě tam hraje velkou roli čistě to, že
se dnes zabývá jaksi hledáním a výzkumem a interpretací dinosaurích fosilí mnohem víc lidí než kdykoliv dříve. Vznikají nová pracoviště paleontologická i třeba v zemích, kde vůbec žádná nebyla, myslím tedy v takových chudších zemích ekonomicky, takzvaně třetího světa, což samozřejmě zase výrazně rozšiřuje možnosti, zase výrazně zvyšuje možnost, že budou objevené nové lokality, velmi bohaté, na kterých budou třeba objeveny další mnohé, třeba až desítky třeba nových druhů dinosaurů, dosud neznámých třeba i z jiných období, které zatím nejsou tolik zmapované. To se opravdu teď děje, to je případ některých asijských států, opravdu od Thajska přes Laos po Myanmar a třeba Venezuela, Chile, taky v Jižní Americe, donedávna v podstatě země dinosauří paleontologií nepolíbená, tak i z těchto států už máme dneska tyto fosílie. Saudská Arábie třeba nedávno, dokonce skandinávské země, některé třeba z Dánska, v roce 2003 byly objeveny poprvé zuby dravých dinosaurů, ruský Dálný východ a tak dále. Takže určitě rozšíření výzkumu vlastně geograficky na nová území, nové lokality, více paleontologů, tak trochu asi i více peněz, i když to není nějaký zázrak, ale jestliže Jack Horner, slavný americký paleontolog, v 90. letech prohlásil, že na celý výzkum dinosaurů celosvětově je vydáváno ročně méně než 1 milion dolarů, což je relativně málo jako celosvětově samozřejmě, tak to si myslím, že dneska už rozhodně neplatí. Nevím teda, kolik to je, to se přiznám, že jsem nezjišťoval, ani asi to nedá jen tak snadno zjistit, ale budou to spíš už tak možná desítky milionů dolarů. Každopádně určitě tohle výrazně do budoucna pomůže, víc lokalit, víc lidí, víc peněz, a taky samozřejmě lepší technika, lepší dostupnost do toho terénu, do těch nehostinných oblastí, třeba i na té Antarktidě mohou probíhat už dneska výzkumy souvrství Hansen, souvrství Island Hill Formation u Mount Kirkpatrick v transantarktickém pohoří, tam by dřív to vůbec nebylo možné, dneska tam normálně paleontologové třeba z Argentiny a další provádějí výzkumy. Díky tomu, že máme už ty technologie, které to prostě umožňují, aby ti lidé tam jako nezemřeli mrazem a mohli tam nějak přežívat a ten výzkum provádět. Takže to určitě pomáhá i vývoj, řekněme, vybavení a technologií. O tom laboratorním pak výzkumu, té preparaci nemůže taky být řeč o tom, že by se na tom kladně nepodílal ten moderní výzkum, protože máme stále dokonalejší techniku preparační, která, ať jsou nějaké ty abrazivní pistole, vrtačky a podobně, prostě to známe i od našich zubařů, že stále zaplať pánbůh za to, to vybavení je dokonalejší a trošku snižuje to utrpení. Takže to je jedna část a ta druhá část, to jsou teda ty výzkumné metody, jako jsou právě ty vyspělé computer aided tomography, takové ty počítačové tomografie různého druhu, zdokonalené synchrotrony a tak dále, nějaké ty lidary, které se používají v terénu ještě teda. A třeba i právě ten vyspělý software pro, řekněme, schroustání toho obrovského objemu dat anatomických, který pak umožňuje i ty vývoj těch nových přístupů třeba k té filogenezi, k těm kladogramům, zkrátka prostě k té systematice a k jejímu hodnocení a interpretaci. Takže v podstatě, tak jak sám tazatel to uvedl, tak určitě i skrz teda ten nový přístup k té systematice může vést do budoucna ten hlavní průlom třeba v nějakých nových poznatcích o dinosaurech. Tak jo. Já tady ještě jednou moc děkuji za velmi zajímavou přednášku a přínosnou diskuzi. Taky děkuji. Děkuji i tazatelům za jejich zájem. Velmi, velmi dobré, řekl bych, takové dotazy, které mě donutily se hodně zamýšlet, takže moc za ně děkuji. My taky děkujeme a ještě i v tuto chvíli je tady pořád 75 lidí s námi.
Tak to je krásný. To mě moc těší. Tak a jinak se těším, že v budoucnu snad ještě se uvidíme na nějaké další přednášce a doufejme teda, že už třeba i z diváky přále. Určitě, to bych byl moc rád a tak bych to asi zakončil takovým přáním, ať to tak nějak všichni zvládáme dobře a ať už ty lepší zítřky jsou brzo na obzoru. Tak a já si ještě na závěr dovolím připomenout tady pozvánku na příští přednášku, která bude v úterý o 17 hodin, bude mít Jakub Velímský a bude se jmenovat O velkém magnetu zemském. No a potom za týden bude tady s námi Daniel Dražan, který bude hovořit na téma covidových vakcín. Pokud se vám dnešní přednáška líbila, nebo pokud následujete dlouhodobě, tak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu, pokud se tak ještě neučinili. No a to je ode mě pro tuto chvíli všechno. Děkuji, že jste dnes s námi byli a těším se na viděnou s vámi, milí diváci, příště v úterý. Mějte se hezký, pěkný víkend. Na shledanou.